Dobrý den, dámy a pánové. Pokud nás sledujete, tak právě začínáme. Začíná seminář Aktuální problémy ochrany soukromí v elektronické komunikaci, který probíhá online. Tento seminář pořádá sdružení Juridicum Remedium a také Stálá komise pro kontrolu použití odposlechu a záznamu telekomunikačního provozu, použití sledování osob a věcí a rušení provozu elektronických komunikací Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. To je celý název této stálé komise. Já ho budu v budoucnosti asi poněkud zkracovat, ale na začátek jsem ho opravdu přečetl celý. Čekají nás dnes dva panely. Jeden se bude týkat šifrované komunikace a druhý problematiky data retention. A samozřejmě v těchto panelech budou hovořit naši panelisté, budou spolu diskutovat na tato témata a vy, naši diváci, budete také jim moci klást dotazy. Jak to bude probíhat? Je to jednoduché. Existuje taková aplikace, která se jmenuje Slido, takže když půjdete na adresu sli.do a zadáte tam kód 114 782, tak se můžete připojit do místnosti, kde můžete pokládat své dotazy našim panelistům a my potom ty dotazy jim budeme číst. Pokud vám ten kód přijde složitý a nezapamatovali jste ho, tak najdete odkaz na připojení právě do aplikace Slido, také na sociálních sítích sdružení Juridicum Remedium na Twitteru nebo na Facebooku. A tam to bude asi jednodušší, než si ten kód bude pamatovat. Já ho budu tady opakovat ještě v průběhu dnešního dopoledne, ale možná je to lepší přes ty sociální sítě, přes Twitter a přes Facebook. Tak co nás dnes tedy všechno ještě čeká? Tento seminář se tedy, jak jsem říkal, vysílá živě na webu Poslanecké sněmovny ve streamu číslo 3, nebo také ho můžete sledovat v mobilní aplikaci iSněmovna. A seminář se také nahrává, takže pokud se budete chtít podívat později, tak můžete. Záznam bude k dispozici. Myslím si, že jak na webu Poslanecké sněmovny, tak asi i na webu Jure. Tak klást dotazy můžete už během diskuze, kdykoliv. Vlastně v té aplikaci Slido se dají i různě prioritizovat. Můžete tam hlasovat, které dotazy vašich spoludiváků jsou podle vás zajímavé a ty dotazy se tam potom tímto způsobem řadí. My teď na začátek vlastně, nebo já teď na začátek předám slovo dvěma pánům z organizací, které tento dnešní seminář pořádají, aby nám řekli nějaké své úvodní slovo, svou keynote, svůj úvod jak k data retention, tak k problematice šifrování. Nevím, jestli už je tady připojený Tomáš Vymazal, protože aplikace mi tady hlásí, že asi připojený není, ale třeba se připojí v průběhu. Takže já jsem připojený, nevím, jestli teďka už to, jsem tu, snad je mě možná i vidět. Já vás zatím nevidím, tak možná, jestli si zkusíte zapnout kameru, tak no, mě to tady píše, že ji mám zapnutou, ale tak zkusím vypnout a zapnout. Ano, zkusíme vypnout a zapnout, myslím, že to mohlo pomoct. Tak teď by mohla být znova zapnutá. Tradiční rada. Pořád. Pořád, ale hlavně vás vidět. Slyšíme. Pořád nejste vidět, ale slyšet vás slyšíme. Mně to píše, že tam máte nějaký problém možná s kvalitou připojení. Tak nevím, jestli máte šifrované nebo nešifrované připojení, ale to mi ta aplikace zatím nepíše, ale u té kvality mi to tady něco píše. Dobře, tak tedy dávám slovo předsedovi Stálé komise pro kontrolu užití odposlechů panu Tomáši Vymazalovi. Děkuji za slovo. Dobrý den, já, jak už bylo řečeno, se jmenuji Tomáš Vymazal a mám tu milou povinnost být předsedou Stálé komise pro kontrolu použití odposlechu. Myslím, že ta zkratka je na místě, protože je to skutečně nejdelší název jakéhokoliv orgánu, který ve sněmovně máme. Já jsem chtěl v první řadě poděkovat organizaci Juridicum Remedium a taky kanceláři Poslanecké sněmovny za to, že mi umožnili tenhle webinář uspořádat, že mi s tou organizací velkým dílem pomohli a že ta spolupráce byla vlastně úplně bezproblémová. Proč jsem tenhle webinář vůbec chtěl uspořádat? Na plénu Stálé komise pro kontrolu použití odposlechů máme vlastně za úkol
já a dalších 9 poslanců, a poslankyně jedna teda, máme za úkol kontrolovat činnost Policie České republiky a celní správy v otázce odposlechů elektronických komunikací a nejenom takových odposlechů, ale i těch prostorových různě a na ulici nebo v bytech případných podezřelých a podobně. A vždycky, když máme možnost nějakou chvíli povykládat s těmi představiteli těchto složek, kteří za námi chodí a nosí nám spisy ke kontrole, tak se dostaneme i k tématu šifrované komunikace. A vlastně často od představitelů těchto složek zaznívá, že dnes už od tradiční odposlech telefonních čísel není tím stěžejním důkazem v trestním řízení, nebo aspoň není ničím, na co by se mohli bez výjimky spolehnout. A typicky to odůvodňují tím, že dnešní pachatelé trestné činnosti už používají především šifrované komunikátory. A pokud náhodou ne, tak velmi často mění telefonní čísla a snaží se všelijak jinak ujít té pozornosti těchto orgánů. No a když jsme prostě tohle téma řešili víc do detailů, tak vždycky prostě se tam rozdělíme zhruba na dvě poloviny a jedna polovina chce, aby tyhle složky, aby policie, celníci a další měli co největší oprávnění, aby prostě si mohli došlápnout na kriminalitu všude, kde nějaká je. A pak je tam ten druhý tábor, který buď se znalostí věci, anebo prostě z důvodu ochrany lidských práv hájí spíš ten pohled ochrany soukromí, pojďme prostě nezabíjet elektronickou komunikaci dalšími kontrolami a tak podobně. Pravda ale je taková, že se vlastně nikdy nedostaneme k skutečnému jádru věci, ta diskuze nikdy není dostatečně odborná na to, aby měla šanci takové věci zodpovědět, aby dokázala jasně říct, jestli něco jde nebo nejde. A málo kdy nám i ti zástupci těch složek řeknou něco víc, než že vědí, že nějaký oddíl jejich útvaru prostě to umí, nebo typicky ukazují prstem na tajné služby, jakože ti mají dovednosti, o kterých se nám všem ani nesní, ale konkrétně z nich nevypadne vlastně skoro nic. No a to je taky důvod, proč jsem na tenhle webinář zval zástupce Bezpečnostní informační služby a zval jsem zástupce útvaru zvláštních činností služby kriminální policie a vyšetřování, aby nám pověděli, jak to je teda v praxi s prolamováním šifrované komunikace. Jestli už dneska mají nějakou chytrou krabičku, která jim prostě pomůže prolomit libovolné šifrování nebo ne, jestli je to skutečně takový matematický problém, jaký třeba já si myslím, že je, a nebo jestli jsem vlastně na omylu. No a problém dnešního semináře je ten, že zástupci jak BIS, tak útvar zvláštních činností vyhodnotili takto transparentně pořádaný seminář a streamovaný přes internet jako místo, kde oni by neměli vystupovat, protože jim prý nepřísluší komentovat něco, co považují do značné míry za politické rozhodnutí, jestli se bude nějaká šifrovaná komunikace prolamovat nebo ne. A takže vlastně to pozvání odřekli. No, já bych řekl, že to je taky takovým společným jmenovatelem všech debat o prolamování šifrování, že vždycky někdo ukazuje prstem, říká ti, tam ti to umí, tamhle ti tomu rozumí, ale když se potom ptáte tam těch, co tomu údajně rozumí, tak řeknou buď, že je to tajná informace a nemůžou vám to říct, anebo že jim to nepřísluší komentovat a že to je samozřejmě politické rozhodnutí. Takže dneska bych řekl, že prostě se nedozvíme postoj těchto složek, za to já budu mít tu příjemnou povinnost potom výstupy z tohohle webináře oběma panům ředitelům tlumočit a předat jim aspoň ten postoj, řekněme, odborné veřejnosti, potažmo politiku do té míry, do jaké tu zazní. Vtipnou třešničkou na dortu za mě je, že oba dva pánové, jak pan ředitel BIS, tak pan ředitel útvaru zvláštních činností, když jsem si je přidal v telefonu mezi kontakty, tak mi vyskočili jako uživatelé komunikátoru Signál, takže tady tuhle poznámku berte jako malou reklamu pro tenhle komunikátor a odkaz na to, že já ho používám taky.
No a závěrem své řeči bych zkusil nadhodit dvě témata, která z mého pohledu by bylo fajn, kdyby se podařilo dneska aspoň načít nebo možná zodpovědět nebo nějak rozebrat. Prvním je, do jaké míry je podle našich řečníků účelné, aby se aktivita orgánů činných trestním řízení, případně zpravodajských služeb, soustředila na šifrovanou komunikaci. Jestli vůbec to dneska má smysl, jestli to není prostě mrhání prostředky. A druhým je, jestli si naši řečníci umí představit budoucnost trestního řízení, případně zpravodajské činnosti bez institutu odposlechu elektronické komunikace. S těmi výsledky tedy budu pány ředitele a další seznamovat na svých toulkách Českou republikou a v tuhle chvíli vám přeju příjemnou zábavu a vracím slovo. Děkuju. Děkujeme za úvodní slovo. Možná nás i pánové teď z bezpečnostních složek, ať už z tajné služby, anebo z policie sledují, tak možná se na to aspoň podívají, tak to my samozřejmě nevíme, protože nemůžeme sledovat teď tu komunikaci, tak nevíme, kdo nás sleduje. A tajné služby nás mají sledovat asi všechny, tak je to asi v pořádku. Tolik tedy Tomáš Vymazal se svou malou reklamou na signál. Já možná jenom připomenu, že to, že vám tam vyskočili, ještě neznamená, že ten signál opravdu používají. To mohli jenom testovat, což bych u nich tedy vlastně docela i předpokládal. Ale rozumím té poznámce. Tak a teď poprosím také o úvodní slovo výkonného ředitele Juridicum Remedium, pana Jana Vobořila. Dobrý den, dámy a pánové. Já navážu na Tomáše Vymazala a začnu také poděkováním. Musím poděkovat především jemu za to, že se ujal toho našeho nápadu, tedy uspořádat tento seminář. Původně jsme přišli s nápadem věnovat se hlavně teda tématu data retention, ale společně jsme vlastně došli k tomu, že by bylo dobré načít i to téma, ne načít, ale věnovat se i tématu právě prolamování důvěrnosti elektronické komunikace, včetně komunikace šifrované. Děkuji samozřejmě i kanceláři Poslanecké sněmovny, která také odvedla značný kus práce. A v neposlední řadě musím poděkovat i našemu donorovi. My vlastně tenhle seminář pořádáme v rámci našeho projektu Digitální watchdog, kde se věnujeme řadě oblastí, kde se právě stýkají lidská práva s moderními technologiemi a tento projekt tedy realizujeme díky podpoře nadace Open Society Fund v rámci programu Active Citizens Fund a je financován tedy z fondů NHP a z norských fondů. Takže i toto poděkování mi dovolte vyslovit a přejdu k tomu, co vlastně pro mě osobně nebo pro nás v Jure je otázka elektronické komunikace nebo problematika. My se skutečně důvěrnosti elektronické komunikace věnujeme od samého počátku, takové data retention, které zde máme od roku 2005, v podstatě kopíruje i takový aktivní začátek naší organizace. Pro mě osobně to téma data retention bylo vlastně vůbec prvním tématem, kterému jsem se v Jure věnoval, když jsem před více než 10 lety pracoval na první ústavní stížnosti, která tehdy ještě byla úspěšná a vedla ke zrušení tehdejší právní úpravy. V tomto semináři jsme se rozhodli spojit dvě ty panelové diskuze, které jsou právě spojuje otázka jakého prolamování důvěrnosti této komunikace. Ten první panel, předpokládám, bude takový více teoretičtější a širší. Obecně, co vlastně považuji za důležité zdůraznit, tak snahy o prolamování té důvěrnosti, ať už je ta komunikace šifrovaná nebo nešifrovaná, se opravdu objevují v mnoha různých podobách, mnoha různými způsoby. Asi nejlepší to bude demonstrovat na některých těch příkladech z poslední doby. Už v té pozvánce na seminář jsme uváděli rezoluci o šifrování, která se objevila koncem minulého roku, kde na jedné straně v rámci tedy Evropské unie
je vyzdvihován důraz tedy na to, že šifrování má být chráněno a že je to důležitý nástroj ochrany informací. Na druhou stranu zde se mluví o jakýchsi zadních vrátkách, které by měly mít bezpečnostní orgány k tomu, aby se do obsahu šifrované komunikace dostávaly, což samozřejmě předpokládám bude i otázka na naše panelisty, nakolik toto vlastně je možné, nakolik je to žádoucí. Dále zde máme další návrh, který vlastně počítá s trochu jiným způsobem zásahu do důvěrnosti komunikace, a to je vlastně prohledávání e-mailové komunikace za účelem tedy vyhledávání obsahu dětské pornografie. To je další vlastně věc, která se v současné době řeší na úrovni Evropské unie a zřejmě tedy nebo směřuje k tomu, že by, kdyby poskytovatelé třeba e-mailových služeb měli povinnost vlastně automatizovaně prohledávat tu komunikaci a právě vyhledávat příklady dětské pornografie. Z našich luhů a hájů určitě můžeme zmínit zákon o vojenském zpravodajství nedávno schválený, který počítá vlastně s tím, že by vojenští zpravodajci měli možnost vlastně kontrolovat probíhající internetovou komunikaci a v ní vyhledávat tedy nějaké možné útoky. Dle mého názoru není zcela jasné ani z té zákonné úpravy, co přesně vojenští zpravodajci budou vlastně v těch sítích dělat, k jakým datům budou mít přístup. No a možná trochu odbočné téma, ale vlastně také související je další věc, které jsme se věnovali v posledních letech, a to je autorskoprávní směrnice, která přichází vlastně s novou povinností zabránit nahrávání vlastně nelegálního obsahu, ale samozřejmě, abyste tuto povinnost mohli plnit, tak opět je třeba nějakým způsobem ten obsah monitorovat, analyzovat, kontrolovat a tím pádem i zasahovat do jeho důvěrnosti. Takže je to skutečně mnoho různých způsobů, mnoho různých důvodů, proč se do důvěrnosti komunikace zasahuje. A budu rád, pokud se v panelu dobereme nějakému závěru, co vlastně, jakým způsobem by se k té problematice mělo přistupovat. Myslím, že ta základní otázka je skutečně otázka technická, nakolik vůbec je možné tu šifrovanou komunikaci prolamovat. Samozřejmě na to potom navazuje další otázka, nakolik tím, že tu komunikaci budeme prolamovat, nakolik nezvyšujeme jiná rizika, ať už tedy nebezpečí prolomení někým jiným, než jsou ty oprávněné orgány, nebo obecně snížení úrovně zabezpečení té elektronické komunikace. Pak je zde samozřejmě otázka lidskoprávní, to znamená, jedná se o zásah do jednoho ze základních lidských práv, respektive svobod, která je podmínkou vlastně možnost komunikovat v soukromí, důvěrně, jednou ze základních podmínek pro svobodný rozvoj společnosti, pro rozvoj demokracie. Další otázka, která myslím je také důležitá, je skutečně to způsob prolamování důvěrnosti komunikace nástrojem, který pomáhá řešit ty problémy. Pokud si vezmeme třeba problematiku data retention, tak dle mého názoru je to plošné nástroje spíše nakonec směřují vlastně na všechny ty, kteří nemají pocit, že mají důvod něco tajit, že mají důvod nějakým způsobem si chránit tu důvěrnost komunikace, a ti, kteří skutečně páchají třeba nějakou trestnou činnost, tak z toho systému vypadávají, najdou si vždycky nějaký komunikátor, u nějž prolomení důvěrnosti mnohem obtížnější, ne-li nemožné. A je tedy otázka, jestli tato snaha potom vůbec vede k těm cílům, které jsou stanoveny. Já už se budu blížit k závěru a proto bych určitě chtěl poděkovat ještě jednou tedy všem, kteří se na tomto semináři podíleli a těším se na diskuzi. Věřím, že v panelech máme
Máme bohaté zastoupení ať už odborníků, zástupců státní správy, politiky, lidí ze soukromé sféry, takže se skutečně těším na diskuzi a přeji vám úspěch. Děkuji za úvodní slovo Janu Vobořilovi, výkonnému řediteli Juridicum Remedium. A my se tedy vrhneme na náš první panel. Ještě než začneme, tak připomínám, že tedy tento webinář vysíláme na streamu 3 na webu Poslanecké sněmovny nebo v aplikaci e-sněmovna a že můžete své dotazy na naše panelisty posílat přes aplikaci sli.do, když tam zadáte tedy kód 114782, tak se dostanete do místnosti, kde můžete buď anonymně nebo na vaše jméno, jak chcete, klást dotazy našim panelistům a my je posléze tady budeme číst. Takže ještě jednou ten kód 114782, nebo se podívejte na Twitter či Facebook Juridicum Remedium, tam najdete přímo odkaz, kde můžete své dotazy klást. Jak jsem už říkal na začátku, dnešní webinář nahráváme, záznam potom tedy také bude k dispozici. Pojďme tedy na první panelovou diskuzi. Má titul Prolamování šifrované komunikace, nezbytný nástroj nebo Pandořina skříňka. S tím, jak je stále více internetového provozu šifrováno, sílí tlaky bezpečnostních složek na to, aby mohli k šifrovaným komunikačním datům za určitých podmínek získat přístup. Například pro účely vyšetřování zločinů, bránění šíření dětské pornografie nebo prevenci terorismu. Například německé předsednictví Evropské unie loni v listopadu rozeslalo členským státům návrh rezoluce, která volá potom, aby bezpečnostní služby a policie takovéto možnosti získaly. Dá se tedy najít nějaký kompromis mezi ochranou soukromí a požadavky bezpečnostních složek a dá se šifrování prolomit tak, aby to neohrozilo jeho podstatu. O tom budou debatovat naši hosté. Já je představím podle abecedy, aby se necítili nějakým způsobem znevýhodněni. Tedy podle abecedy jako první vychází Honza Cibulka, datový novinář z Českého rozhlasu. Pak tady bude diskutovat Jakub Harašta z Ústavu práva a technologií Masarykovy univerzity v Brně, Marcel Kolaja, místopředseda Evropského parlamentu za Českou pirátskou stranu, Tomáš Rosa, kryptolog a externí spolupracovník Juridicum Remedium a advokát Zdeněk Kučera z advokátní kanceláře Kinstelar a také z ČVUT. Pánové, věřím, že jste všichni připojeni, doufám, že ano. A pojďme se tady rovnou asi vrhnout do debaty. Každý z vás by měl mít připravený nějaký krátký úvod do problematiky. Hlásí se někdo sám, že chce rovnou začít nebo mám vyvolávat? Pokud se chcete přihlásit, tak můžete zvednout pacičku. Je tam taková ikona na reakce, je tam raise hand, tak se mi přihlašte, dám vám na to pár vteřin a pak začnu vyvolávat sám. Ano, tradičně všichni chtějí začít. Nevím, kterou pacičku mám zvednout tady dříve. Tak já se přiznám, že pacičku nemůžu najít, ale klidně začnu, jestli je to otázka toho. Dobrá, tedy Marcel Kolaja se hlásí o slovo, tak pojďme se podívat na asi tedy debatu o prolomování šifrování z pohledu Evropské unie, Evropského parlamentu. Marcel Kolaja má slovo. Já děkuji za slovo a i ten důvod, proč jsem se přihlásil, že bych mohl začít, je právě ten, že v rámci toho svého krátkého příspěvku bych chtěl shrnout, co se vlastně na evropské úrovni připravuje, takže můžeme potom vlastně prodiskutovat detaily těch jednotlivých návrhů a iniciativ. A proto si myslím, že se hodí na začátku je představit. V prvé řadě bych chtěl poděkovat za organizaci tohoto důležitého semináře k aktuálnímu tématu. A aktuální skutečně je, protože se na evropské úrovni jedná hned o několik iniciativ, které jdou právě tím směrem nejenom prolamování šifrování na nějaké systematické úrovni, ale také obecně zasahování do soukromí na úrovni plošného monitorování. Takže pohodlně se usaďte. Slabším povahám doporučuji, aby si rovnou lehli a upozorňuji, že jsem si nespletl podklady a nebudu mluvit o tom, co se děje v Číně, ale skutečně o tom, co se děje v Evropě. Dovolil jsem si to
rozdělit do dvou kategorií. Jednou jsou aktuální legislativní kroky vedoucí k plošnému šmírování soukromé komunikace a potom ta druhá skupina jsou iniciativy týkající se snižování bezpečnosti občanů a firem systematickým oslabením šifrování end-to-end, neboli též, jak se tomu v češtině říká, koncového šifrování. Takže pojďme nejdřív na té aktuální legislativní kroky, které vedou k plošnému šmírování soukromé komunikace. V Evropě chrání soukromí v elektronických komunikacích směrnice, která se jmenuje e-privacy. Do češtiny se překládá jako směrnice o soukromí a elektronických komunikacích. A nedávno došlo ke shodě parlamentu a rady na návrh komise k udělení výjimky z této směrnice právě za účely systematického skenování osobní elektronické komunikace, a to konkrétně za účelem vyhledávání dětské pornografie. Nicméně nejde jenom o to vyhledávat nějakou známou dětskou pornografii, kde by se nabízelo například vyhledávání na základě porovnávání hashů, ale ta výjimka se vztahuje také například na akty takzvaného dětského groomingu, neboli navazování důvěrných kontaktů s mladistvými s cílem sexuálního nebo jiného zneužívání, což znamená, že se bavíme o naprosto neznámém obsahu, který by na základě nějaké analýzy, typicky umělou inteligencí, mělo docházet k tomu, že by se identifikoval takový obsah v běžné komunikaci, soukromé komunikaci a potom dál by mělo docházet k nahlašování tady tohoto obsahu. Do budoucna by tahle výjimka měla být nahrazena permanentní legislativou a ta by měla být navržena komisí v tomto roce. Jak jsem řekl, podezřelé osoby by měly být nahlášeny na policii a komunikace by měla být policii předána. Pochopitelně, pokud se bavíme o plošném monitorování, tak se bavíme o tom, že bude prohledávána důvěrná korespondence s lékaři, s psychologi, s právníky. Nic z toho nebude vyjmuto z plošného monitorování, protože to upřímně ani vlastně technicky nejde zabezpečit. Veškerá komunikace bude sledována šmírovacími technologiemi, které jsou z principu chybové a policie nebude povinna publikovat statistiky ohledně nesprávných nahlášení a další chybovosti, i když podle švýcarské policie až 86% všech nahlášených případů jsou nevinní občané z důvodu nespolehlivé technologie. Bude tedy docházet k nesprávným obviněním, které budou mít katastrofální psychické a společenské následky. A co je horší, ono to vlastně ve výsledku vůbec ničemu nepomůže, protože osoby, které si předávají nelegální materiál, jako například dětskou pornografii, se pochopitelně přesunou na technologie a platformy, kde to pro policii bude buď obtížnější, anebo bych řekl skutečně vyloženě přímo nemožné je vystopovat, poněvadž to bude technologie, která neumožňuje někomu nahlížet do té komunikace. Nevím, z jakého důvodu bychom si měli myslet, že by kriminálníci se nechali jaksi něčím takovým zastavit a dobrovolně by používali platformy, kde k tomuhle prohledávání dochází, když můžou jednoduše využít platformy, kde k tomu nedochází. Takže samozřejmě dopad bude pouze na běžné občany, snížení jejich soukromí a přitom vlastně s naprosto minimálním přínosem. Konec konců, podle průzkumu agentury YouGov, který byl prováděn v 10 zemích Evropské unie, včetně České republiky, 72% obyvatel je proti plošnému skenování veškeré komunikace za účelem hledání dětské pornografie. A i Evropský inspektor ochrany údajů v roce 2020 v listopadu vydal varovné stanovisko k této výjimce, kde se píše, že důvěrnost komunikace je základním kamenem respektu k soukromému rodinnému životu
a dokonce dobrovolné nástroje soukromých společností představují narušení těchto práv. Podle mě je to zásah do základních práv všech občanů, hlavně tedy do soukromí. V žádném případě nesplňuje podmínku přiměřenosti. Přeci jenom, jak jsem řekl, kriminálníky to nezastaví a víme, že kriminálníků je ve společnosti jenom malé množství, jak si z principu, jinak by se nám společnost už dávno rozložila. Takže hledáme jehlu v kupce sena a jestliže hledáte jehlu v kupce sena, tak vám nepomůže, pokud přidáte více sena. Tak, pokud se vám z těchto záměrů komise udělalo trochu nevolno, tak doporučuji otevřít okno, abyste se trochu nadechli čerstvého vzduchu. Držte si klobouky, teď pojedeme z kopce. Ta druhá kategorie, kterou jsem zmiňoval, že bych chtěl pokryt, tak jsou iniciativy týkající se snižování bezpečnosti občanů a firem systematickým oslabením koncového šifrování, neboli toho šifrování end-to-end. Co to je to koncové šifrování? Koncové šifrování je šifrování takové, které probíhá na koncových zařízeních uživatelů. To znamená na mobilním telefonu, na počítači, tam, kde ta komunikace začíná a k rozšifrování té komunikace dochází na tom druhém konci té komunikace. To znamená, že jakýkoliv prostředník uprostřed si z principu není schopen rozšifrovat tu komunikaci, která se mezi těmi jednotlivci odehrává. Evropská komise si nechala vypracovat dokument, který je dokumentem technickým, nikoli dokumentem politickým, v kterém si komise, řekněme, vyžádala analýzu technického řešení pro identifikaci dětské pornografie právě v té komunikaci šifrované end-to-end. Ten dokument nebyl úplně původně ze strany komise, nebylo záměrem ten dokument publikovat. Nicméně ten dokument z komise unikl a v tom dokumentu se vlastně můžeme dočíst, jaké jsou různé technické možnosti v prolamování šifrované komunikace. Ale tím prolamováním, jak si nemyslíme, něco, co by se dělo na nějaké individuální bázi, ale v tom dokumentu, jak si se pojednává o tom, jak to dělat systematicky na masivní škále. Když si ten dokument přečtete, tak víceméně zjistíte, že všechny ty různé postupy se zaměřují na to, jakým způsobem umožnit, aby to koncové zařízení vlastně obsahovalo nějaké šmírovátko, které bude něco dělat a které bude něco dělat tak, aby to vlastně nebylo pod kontrolou uživatele, tak, aby vlastně docházelo k identifikaci dětské pornografie a k jejímu dalšímu nahlašování. K tomu v listopadu 2020 vzniklo usnesení rady, tedy národních vlád, s požadavkem na prolomení koncového šifrování a jedná se o požadavek na komisi na přezkoumání důsledků různých regulací a cituji, cílem je rozvíjet rámec pro celou Evropskou unii, který by příslušným orgánům, zejména policii, umožňoval efektivně naplňovat jejich práci a budoucí řešení musí orgánům dávat nástroje, v rámci kterých budou moci naplňovat své pravomoce, konec citace. Čili stručně, národní vlády volají po vytvoření přístupu k soukromé komunikaci, včetně té šifrované, za účelem vymáhání práva. Celé je to z mého pohledu hloupost a proto také Piráti organizovali kampaň s dopisy národním vládám, aby hlasovali proti. Bohužel žádný odpor v radě se nekonal, to tedy zahrnuje i českou vládu, která s tímto neměla žádný problém. A proč je to celé hloupost? Hloupost je to z toho důvodu, že ve výsledku vlastně technicky máte dvě možnosti. Jedna možnost je oslabit šifrování jako takové a druhá možnost je už ta zmíněná instalace šmírovátka do koncových zařízení. Je potřeba si uvědomit, že na silném šifrování stojí bezpečnost. Bezpečnost nejenom komunikace mezi lidmi, ale také například internetové bankovnictví, když komunikujete s bankou pomocí internetového prohlížeče, když převádíte peníze, tak veškerá bezpečnost stojí na silném šifrování.
A matematiku nepodvedete, na tom je vlastně založen celý princip šifrování. Proto není možné jednoduše šifrování prolomit, protože prostě nemůžete podvést matematiku. Pokud je někdo kriminálník, tak ho z definice nezastaví fakt, že je něco zákonem zakázáno. To znamená, pokud by zákonem bylo oslabeno šifrování, to znamená zakázány silné šifry, tak by došlo pouze ke snížení bezpečnosti běžných občanů, neoprávněné přístupy do internetového bankovnictví, úniky osobních údajů, krádeže identit a tak dále. Ale kriminálníci by se jaksi s tím nic nedělali, protože by prostě použili silné šifrování a, jak říkám, matematiku nepodvedete. Co se týče instalace šmírovátka do koncových zařízení, tak uživatel z principu by to šmírovátko nesměl být pod kontrolou, tudíž by neměl pod kontrolou ani bezpečnost toho šmírovátka a tudíž svého vlastního zařízení. A pokud by taková zadní vrátka nebo dvířka pro kontrolu komunikace vznikla, tak potom samozřejmě můžou být zneužita hackery, tajnými službami, autoritami ve státech, které soustavně porušují zásady právního státu, například pro následování politických oponentů, investigativních novinářů a tak dále. Opět kriminálníky to nezastaví, poněvadž ti prostě použijí zařízení, které takové šmírovátko neobsahuje a nikdo je v tom nemůže zastavit. Tedy pokud bych to shrnul, jedná se o zcela disproporční opatření s plošným negativním dopadem na všechny občany, s naprosto diskutabilním přínosem a opakuji, pokud hledáte jehlu v kupce sena, nepomůže vám přidat seno. Děkuji. Děkujeme za úvodní slovo Marcelu Kolejovi. Pánové, teď tedy hlásí se někdo, chce někdo přímo třeba reagovat na to, co teď tady zaznělo, nebo případně se asi nabízí možná dát slovo některému z pánů právníků, jestli k tomu nechtějí něco říct z pohledu právě práva a toho, co už teďka v České republice třeba platí a v Evropské unii a toho, co tedy ty změny, které se tady chystají, tak co by mohlo vlastně znamenat. Hlásí se tedy někdo o slovo, nebo mám opravdu vyvolávat? Vidím, že mám vyvolávat. Tak já bych možná vyvolal tedy Jakuba Haraštu z Ústavu práva a technologií Masarykovy univerzity v Brně. Jestli by nepřednesl tedy svůj úvod a jestli by třeba nám nemohl z pohledu právníka říct, jakým způsobem se tedy dnes šifrování, koncové šifrování třeba upravuje a jestli ty hrozby, které tady Marcel Kolaja přednesl, jestli je vidí stejně palčivě jako on. Tak díky za slovo, dobrý den, ještě ode mě. A já vlastně přemýšlím, nakolik mám mluvit o tom, co jsem si připravil a nakolik už mám vlastně přímo reagovat na pana Kolaju. Já to asi jako nějakým způsobem zkombinuju dohromady. Protože tady je vlastně strašně vidět a bylo to vidět vlastně na tom, co pan místopředseda říkal, tak je hrozně vidět to, jak strašně ta diskuze umí být vlastně neplodná a zavřená pro tu druhou stranu. Protože vlastně pan Kolaja začal tím, že to označil jako šmírování a oslabení bezpečnosti, což už nám vlastně jako nastavuje nějaký prostě jako trend, jakým způsobem tu diskuzi vnímat. A jedna věc, která mi vlastně strašně chybí obecně, je uznat potřeby té druhé strany. To znamená, když se na to podíváme prostě očima orgánů činných v trestním řízení, tak my jako zcela jednoznačně dnes čelíme nějaké změně, jako nechci říct paradigmatu, ale paradigmatu. Prostě to hřiště, na kterém hrajeme tady tenhle ten jako sport, ve kterém se vyšetřuje trestná činnost, to hřiště se prostě mění. Mění se nám pravidla, mění se nám hřiště a my se učíme teda ten sport prostě jako hrát jiným způsobem, což potom samozřejmě jako vyžaduje jiný nástroje, nový nástroje. A hrozně v té diskuzi chybí a vlastně v té odezvě, která tady byla na konci minulého roku na ty připravované vlastně iniciativy na úrovni Evropské unie, tak mi hrozně jako chyběl ten hlas, který by řekl, ale něco se musí stát, něco se musí změnit. Protože my pokud vlastně máme v trestním řádu
oprávnění, která nám umožní shromažďovat prostě nějaké jako typy důkazů prostě za účelem vyšetřování. A tím, jak se mění trh a jak se mění technologie, tak schopnost používat tady tyhle ty vyšetřovací nástroje je postupně osekávaná a osekávaná. Pak se něco musí stát. To je ten první rozměr. Ten druhý rozměr je, jestli to, co se v současné době děje na úrovni Evropské unie, je to, co se opravdu stát má. Za mě třeba určitě ne. Jo? Za mě prostě ten, i když prostě uznám jako právník, že orgány činné v trestním řízení prostě odvádí nějakou jako legitimní činnost a tak dále, byť samozřejmě si myslím, že třeba advokáti na to můžou mít takový názor. Předpokládám, že k tomu nám potom něco řekne doktor Kučera. Tak to, co se v současné době děje na úrovni Evropské unie, já nepovažuji úplně za plodný. A ten největší moment, nebo ten nejproblematičtější moment je právě za mě to oslabení toho koncového šifrování a oslabení té bezpečnosti. Protože regulace technologie tady tímhletím způsobem se nám v minulosti, ať už se podíváme prostě na zkušenosti ze Spojených států, ať už se podíváme na Terezu May, která prostě strašně chtěla jako zakazovat WhatsApp a tak dále v roce 2015. A dneska je z toho v podstatě hlavní nástroj, kde se uvnitř britské politiky řešil Brexit a tak podobně. Tak tahle ta cesta tady tímhletím směrem prostě jako tady vždycky byla a nikdy nefungovala. To znamená, měli bychom se, a tady bych navázal na pana kolegu, kdyby souhlasně, když to řeknu takhle, měli bychom se prostě bavit o tom, jakým způsobem ten legitimní účel zásahu do důvěrnosti komunikace, kterým je vyšetřování trestné činnosti, anebo třeba zpravodajská činnost, koncipovat tak, aby nebyl plošný, ale aby byl cílený. To znamená, za sebe já třeba říkám, pojďme se podívat na to, jakým způsobem funguje v dnešní době trestní řád, respektive nefunguje. Pojďme se podívat, jakým způsobem dneska orgány činné v trestním řízení extenzivním výkladem používají některá ustanovení o sledování osob a věcí a tak dále. Jakým způsobem se snaží přes tyhle ty ustanovení, které jsou dneska extrémně zastaralé, realizovat jako moderní vyšetřování. A kde jsou ty problémy, které my musíme adresovat? Za mě plošní nástroje by měly být no-go, prostě automaticky, ve smyslu oslabovat šifrování nemá smysl. A zase navážu na to, co tady říkal pan Kolaja, matematika se nedá podvést, ona se dá špatně implementovat, to k tomu jako říkám já. Takže pokud se prostě podíváme na to, jaká máme nebo bychom měli mít cílená opatření pro prolamování šifrované komunikace, ta diskuse podle mě musí vést tady tímhletím směrem. To znamená, musíme dát, ať už policii nebo zpravodajským službám, možnost si do nějaké zájmové komunikace šáhnout, pokud ta komunikace je koncipovaná takovým způsobem, že to jde. A služeb, který v minulosti špatně implementovali prostě některé nástroje, špatně implementovali šifrování a tak dále, je spousta těch příkladů, najdeme prostě v minulosti spoustu. A podle mě policie a zpravodajské služby tyhle ty nástroje musí mít možnost využít. K tomu je potřeba říct to B, a to je to, že musí fungovat efektivní kontrola. To, co tady na začátku říkal pan poslanec Vymazal, že v podstatě jako útvar zvláštní činnosti a bezpečnostní informační služba dostali pozvání, ale rozhodli se nepřijít, protože prostě tady na tomhletom transparentním fóru se jim do toho jako nechtělo. To je samozřejmě pochopitelný. Na druhé straně někde musí proběhnout jednoznačná definice toho, co tady tyhle ty složky potřebují k tomu, aby mohly efektivně vést vyšetřování a činnost, kterou prostě mají zákonem povolenou. A tohle je něco, co mě vlastně jako hrozně chybí, ať už v té veřejné diskuzi, nebo i řekněme v nějakých těch jako zákulisních jednáních, že je to prezentováno stylem všechno nebo nic a to je vlastně pro adresování požadavků a potřeb, který Policie České republiky a zpravodajské služby legitimně mají, vlastně hrozně neplodná záležitost. Takže pokud
A to tak jako zkusím zhrnout, abych taky pustil ke slovu někoho jiného. To znamená, jako za mě určitě není žádoucí a z minulosti se to ukázalo extrémně nefunkční přistupovat ke komunikaci tak, že budu vysvětlovat a zákonem stanovovat, že prostě nemůžeme používat silné šifrování. To je nesmysl, to v minulosti nikdy nefungovalo a už bychom se v téhleté oblasti měli poučit a přestat to zkoušet. Na druhé straně máme tady prostě legitimní činnost orgánů činných v trestním řízení a zpravodajských služeb a k té činnosti my jako společnost, jako stát, nevím, jak se na to, jako, jakým úhlem pohledu se na to chcete dívat, musíme poskytnout legitimní nástroje nebo prostě musíme na rovinu říct, že nás určitý typy trestné činnosti nadále nebudou zajímat, protože jsou prostě téměř výhradně realizovaný v zašifrované podobě a my prostě nechceme žádným způsobem dát vyšetřovací nástroje do rukou těm silovým, v uvozovkách, silovým složkám. No. Takže já tímhletím jsem teda opustil to, co jsem měl jako nachystaný, protože mě vlastně přišlo, že pan Kola, jak k tomu přistoupil, tak jako velmi radikálně, jak jsem se to pustil posunout trošku jako někam jinam, do té úrovni toho, že je tady nějaký legitimní požadavek, který je potřeba adresovat, byť třeba na úrovni národního práva, prostřednictvím prostě nového trestního řádu a tak dále. A teď už přestanu mluvit a eventuálně k tomu pustím někoho jiného. Děkuju Jakubu Haraštovi. Možná mě hned napadá jeden dotaz, a asi to bude téma, kterému se pak budeme věnovat podrobněji, tak poprosím možná o krátkou reakci. Vy říkáte, že to nemá být teda jako vlastně takové binární rozhodnutí, tedy jestli jedné straně povolit nebo druhé straně, nebo souhlasit s druhou stranou. A že by tedy měl být nějaký přístup vyšetřovacích orgánů nebo bezpečnostních složek k šifrované komunikaci v nějakých cílených případech. Ale není to právě třeba u toho end-to-end šifrování přesně ta binární situace, protože buď tu komunikaci máte end-to-end šifrovanou, nebo nemáte. Tam já za sebe tedy přiznávám, nevidím nějaký úplně prostor na nějakou dohodu nebo na nějaké kompromisy. Tak jenom jestli máte třeba tady nějakou cestu, jak z téhle komplikace ven. V určitých situacích, kdy dojde prostě ke špatné implementaci těch postupů a i třeba to end-to-end šifrování, je teoreticky možné se k tomu dostat. Říkám, pokud ta možnost existuje a ti policie má. Na druhé straně říkám, pokud někdo přijde s tím, že bude vysvětlovat, že prostě jim musíme zakázat end-to-end jako šifrování, že to prostě nemůžeme implementovat a budeme nařizovat poskytovatelům služeb, aby to neimplementovali, tak omlouvám se, na tomto fóru to asi jako nebude znít úplně patřičně, ale takovej člověk za mě až jde do háje. Protože v tuhle tu chvíli prostě už, a to je přesně to, jako co říkal pan Kole, a s čím já 100% jako souhlasím, zločince nezastaví to, že něco zakážeme. Jo? To znamená, tenhle ten argument je jako naprosto na místě, to, že prostě zakážeme jako silné šifrování, tak za prvé nebude fungovat a za druhý to bude jako jednoznačně neproporční. Ale pokud prostě jsou v tom chyby, tak říkám, nechme policii tady tyhle ty chyby prostě využít a dostat se tam samozřejmě za nějaké externí soudní kontroly. Aha, už tomu rozumím, to znamená možnost využívat nějaké exploity a prostě chyby a podobné záležitosti. Dobře, děkuji za upřesnění. Já bych teď dal teda slovo druhému zástupci právního světa, tedy Zdeňku Kučerovi, advokátovi, právníkovi. Jaký je tedy váš pohled na šifrování a na možnosti jeho prolomení? Je to opravdu potřeba z hlediska práva a z hlediska právě trestního řízení? Davide, děkuji za slovo. Já asi nepůjdu úplně do detailů, protože bych tady potrhoval to, co říkal Jakub Harašta. Byť Jakub je možná trochu překvapen, ale nicméně myslím si, že ta potřeba je neoddiskutovatelná a teď se jenom musíme bavit o té formě té realizace a já bohužel tady, Jakub to taky říkal, mám pocit, že ta diskuze, která se vede, tak není dostatečně odborná, spíš se stále točíme v kruhu a umíláme neustále stejná hesla a ta, pan Kolaja promine, ale ta diskuze je hodně politická. Já chápu, že téma je to politické, ale
Jak řeknu za chvilku, tak si myslím, že to téma je primárně lidskoprávní a vnímám, že primárně je právní. Já bych si dovolil to ilustrovat na příkladu právě jednoho z těch konkrétních legislativních návrhů, který je momentálně na stole, a to je to nařízení Evropského parlamentu a Rady o dočasné odchylce, které by se mělo vztahovat na ty interpersonální komunikační služby, které jsou nezávislé na číslech, v souvislosti se vstupem toho nového Evropského kodexu pro elektronické komunikace v platnost v minulém roce, tak se nám tyto služby, které vy znáte, ty klasické programy na mobilních telefonech prostřednictvím, kterých si přes den píšete, tak se nám dostali do regulace toho Evropského kodexu a stahují se na ně právní nástroje na úrovni Evropské unie, které jim způsobem limitují možnost monitoringu té komunikace a z toho důvodu tady ta iniciativa přinesla ten návrh nařízení, kterým by bylo možno detekovat, odebírat a reportovat něco, čemu se říká pohlavní zneužívání dětí na internetu. A teď v zásadě to pohlavní zneužívání je v tom návrhu definováno poměrně široce. Jedná se v zásadě o monitoring té komunikace prostřednictvím různých nástrojů. Ta diskuze, která se vedla na úrovni Evropské unie, tak primárně pracovala s těmi Microsoftními nástroji a docházelo k jakémusi testování těchto nástrojů ve vztahu k tomu legislativnímu návrhu. Nicméně to, co chci říct, je, že obecně takováhle cesta samozřejmě možná je, ale jakékoliv takovéhle kroky, tak jsou zásahy do lidských práv. A ta lidská práva na úrovni Evropské unie, my máme kodifikována v Listině základních práv Evropské unie a tady se dotýkáme zejména článku 7 a článku 8, což je respektování soukromého a rodinného života, je to ochrana osobních údajů, no a samozřejmě článek 11, což je svoboda projevu a informací. Obecně takovéhle zásahy možné jsou, nicméně je nutné, aby se tak dělo v režimu článku 52 listiny, to znamená, musí tady být nějaký zmocňovací režim, typicky zákonný, respektive ten režim prostřednictvím toho nařízení. No a to je první požadavek a ten druhý požadavek, tak ten spočívá v tom, že tady musí být nějaké obecné dodržení nějakých obecných cílů nebo cílů obecného zájmu a dodržení principu proporcionality. Abychom mohli si zodpovědět tu otázku, zdali takový legislativní počin je v souladu s tím článkem 52, tak pak k tomu musíme mít dostatečné údaje, zejména k té druhé podmínce. Co se teď týče té první, tak respektive té druhé, tak což je ta nezbytnost a odpovídání cílům obecného zájmu, tak obecně řečeno, tak i Soudní dvůr Evropské unie, bylo to v rozhodnutí La Quadrature, konstatoval, že v takovýchto případech ty cíle naplněny jsou. Ale teď se dostávám k tomu testu proporcionality. Musíme se podívat na to, zdali ta technika, která je zvolená, tak není příliš invazivní. A tuto odpověď bohužel my nejsme schopni ve vztahu tady k tomuto právnímu předpisu dát s ohledem na to, co mu předcházelo a s ohledem na to, že byl šitý tak trochu horkou jehlou. A ostatně, když se podíváme na tu kritiku, která se ve vztahu k tomuto předpisu objevuje, tak je to právě nedostatečné zvážení intruzivnosti těch zásahů, to je první věc. A druhá, teď se vracím k tomu prvnímu bodu, o kterém jsem mluvil, to, že musíme vytvořit jakýsi právní základ, abychom mohli ta lidská práva omezit. A pokud se podíváme na ten návrh nařízení jako takový,
tak já mám pocit, že ta legislativní technika, která tady je zvolená, tak s tím právním základem nepracuje úplně dobře. On patrně by se měl vyřešit vztah mezi těmi jednotlivými dotčenými právními předpisy směrem k tomu, abychom ten právní základ hledali patrně v článku 6 GDPR, buď by to bylo písmeno D nebo F, mohl by to být třeba nějaký oprávněný zájem. Nicméně ty metody, které ten legislativec tady zvolil, tak nejsou úplně ideální a já se domnívám, že opět to odpovídá tomu šití horkou jehlou. Takže tady máme právní předpis, který nám jednoznačně neříká, zdali ten zásah, který byl tady představen, tak je v souladu se samotnou listinou základních práv. A to je moje první obecná poznámka. Ty nástroje jsou obecně v pořádku. Pokud ty nástroje budeme zapovídat, tak se tady vždycky najde nějaká zóna, kdy se k té komunikaci dostane někdo jiný než ta policie, která by primárně měla být tím beneficientem. Ale je zapotřebí každý z těchto zásahů, protože jsou to zásahy do lidských práv, dostatečně zvážit a dostatečně odůvodnit. A ta debata podle mě je příliš plochá a nevede k tomu. To je první poznatek. Druhý, ve chvíli, kdy zavádíme takovéhle nástroje, tak je zapotřebí, aby ty dotčené subjekty, a v konečném důsledku to budou ty fyzické osoby, tak aby měly nějakou možnost se v rámci těchto nástrojů, a teď se tedy nebavím o metodách, které jsou používány třeba v rámci trestního řízení ze strany policie, ale typicky metody, které používá toto nařízení, to znamená možnost těch soukromých subjektů, které provozují tyto služby, vykonávat nějaká práva, respektive povinnosti vůči těm jejich uživatelům, to znamená například tu službu pozastavit, smazat tomu uživateli data, zablokovat tomu uživateli přístup, tak aby ten uživatel měl možnost se buď proti těmto krokům bránit, nebo aby měl možnost minimálně být o těchto krocích informován a informován o tom, co se s těmi daty děje, případně aby měl možnost se k těmto datům dostat, pokud by ten krok toho soukromého subjektu byl nesprávný. A to je druhá věc, která mi v tom nařízení chybí. A opět není to nějaký můj výmysl, pokud se podíváme na tu kritiku, která zaznívá z toho k tomu nařízení, tak je to například kritika, kterou vznesl i samotný analytický institut při Evropské unii. Teď si nespomenu, čeho je to součást, abych byl upřímný. A my si tady můžeme najít nějakou paralelu. Evropská unie dlouhodobě diskutuje třeba návrhy ve vztahu k fake news, ale ty návrhy v sobě často obsahují možnost, že ten uživatel, jehož komunikace bude zablokována, tak následně má možnost třeba i pro účely nějakého civilního řízení se k té komunikaci dostat, případně má nějakou možnost uplatnit svoje práva vůči tomu subjektu. A to je něco, co v tom nařízení chybí. A ostatně je to i něco, co předpokládá ta listina základních práv, tedy možnost domoci se svých práv, pokud ta lidská práva jsou nějakým způsobem narušena. Takže to jsou takové dvě moje obecné poznámky ve vztahu konkrétně k tomu jednomu nařízení, ale domnívám se, že lze s nimi pracovat jako s poznámkami obecnými ve vztahu celkově k té problematice jako takové. Děkuji Zdeňku Kučerovi. Možná je čas podívat se na to trošku technicky. Teď tedy vyzývám ke slovu kryptologa Tomáše Rosu, aby nám řekl, jak se tedy na ty snahy o prolomení šifrování dívá on. Děkuji za slovo. Já se pokusím zapnout sdílení
prezentace, i když samozřejmě stejně jako všichni mý předřečníci počínají druhým v pořadí, zápasím s tím, že nevím, jestli prezentovat tu prezentaci a nebo reagovat na to, co už bylo řečeno, ale zkusím tu první variantu, a to sice se podívat na to, jaká máme technologická východiska z toho, když už se teda rozhodneme nějakým způsobem odposlouchávat. Hodně tady bylo řečeno, matematiku nelze podvést a tak dále. Otázka je, jestli ji vždycky musíme podvádět a co to případné podvádění vlastně by znamenalo. První věc, a tohle je slide, který jsem vlastně stihl přichystat už v průběhu té diskuze, který tak trochu reaguje na to, co jsme si tady řekli. Rozlišujeme zde ruštění versus odposlech. Není to nijak kodifikováno obecně, já jsem to zavedl čistě pro účel tady toho sezení a připadá mi, že je to důležité. Odposlechem já rozumím něco, co je víceméně garantováno. To znamená, když se vrátíme do staré doby telefonních linek nešifrovaných, zlatá 70. léta, bych tak řekl z tohoto hlediska, kdy zkrátka, když policie chtěla něco odposlouchávat, tak to byla otázka jenom přijít do ústředny, založit příslušný magnetofonový pásek a nastartovat odposlech. Takto já tedy budu chápat odposlech. To znamená něco, na co se můžeme opravdu spolehnout. Protože on, když ten kriminalista žádá možnost sbírat důkazy, tak si představuje, že v okamžiku, kdy někde otočí knoflíkem, tak mu tam v podstatě ta data pojedou automaticky, a ne, že otočí knoflíkem a on nevyleze ani starý pavouk. Takže to nazývám odposlechem. Něco díky konstrukci. Potom tady máme luštění, to zmínili kolegové taky. Matematiku někdy nemusíte obelhávat, můžete ji prostě špatně použít. To je většinou v současnou chvíli nejčastější důvod k tomu, že nějakou komunikaci lze prolomit. To už bych zahrnul do kategorie luštění, to znamená něco, co se stane neplánovaně z hlediska autora toho systému. Ten autor, pokud netrpěl nějakou poruchou jiného druhu, tak určitě nechtěl ten systém navrhnout tak, aby byl špatný, aby se dal prolomit. To znamená, je to něco, co se stát může, ale stát se to nemělo. A souhlasím s tím, že v podstatě, co se týče luštění, za nějakých podmínek nechť příslušné orgány mají nástroje, které toto umí využít, protože řekněme, to už je takový ten volný ring. Jo? To tam jako nikdo zase nenutil na druhou stranu toho uživatele použít špatný nástroj a tak dále. To znamená, je to takové to paběrkování a víceméně trochu kdo z koho. Zase ale je potřeba, aby ti kriminalisté chápali, že z toho jejich nástroje slavného, drahého jim potom skutečně nemusí vypadnout ani ten starý pavouk. Ono to prostě někdy jako můžou nabít, namířit a ono to nevystřelí. Protože zkrátka dobře tam ta chyba není. Tak tomu je také potřeba samozřejmě porozumět. A teď k tomu obcházení té matematiky. Ono se často říká, my nechceme obejít, my chceme zkrátka dobře udělat jenom nějaké vícerychlostní algoritmy, jedny hodně dobré pro stát, druhé trochu slabší, ale pořád dost dobré pro lidi, ale zase ne tak dobré, aby se tím ten stát nemohl dostat. No, tyhle ty úvahy bohužel je nutno krotit hned k úvodu, protože na to minimálně, když to řeknu co nejobjektivněji, doba není zralá. A myslím si, že takových 100-200 let ještě zralá nebude, kdybych to měl nějakým způsobem ohraničit. Zkrátka a dobře, my v té kryptologii pracujeme s nějakým modelem výpočetní síly útočníka a ten model my nejsme schopni nijak extra dobře škálovat. My zkrátka pracujeme s extrémním předpokladem extrémně vybaveného útočníka a cokoliv jemnějšího je pro nás naprosto nezvládnutelný terén. To znamená, my ten algoritmus uděláme buď bezpečný, anebo nebezpečný. Udělat něco mezi je pro nás zkrátka dobře technologicky nezvládnutelné. Ani to nikdo nestuduje. Jo? Z tohohle hlediska, jak dát někam třeba jenom 20 deka bezpečnost. Jo? Něco takového zkrátka dobře my neumíme. A bude spíš hůř, protože přicházejí nové výpočetní platformy, jako třeba kvantové počítače, které kromě
takové té, řekl bych, brutální síly útočníka zavádějí ještě nějaké principiální schopnosti, kdy ten útočník umí některé úlohy principiálně řešit efektivněji, nejenom tím, že má za sebou rychlejší stroj, on nakonec ten kvantový počítač paradoxně ani extra rychlý není, kdybych ho mohl třeba porovnat i z hlediska toho, jak rychle zpracovává své instrukce. Ale zkrátka dobře pracuje principiálně odlišně a některé úlohy pro něj nejsou důležité. A i s tímhle my se budeme muset umět vyrovnat. Takže nás je to trošku zajímavé slyšet debatu o tom, že se mají algoritmy oslabovat, když víme, že během následujících, řekl bych, 5 až 10 let nás naopak čeká masivní posilování algoritmů, a to právě kvůli kvantovým počítačům. Pak se nabízí jiná otázka. Takže když si řekneme, že to neumíme udělat transparentně, tak obvykle někdo přijde s tím, ale dobře, tak v zájmu civilizace, ať to víme jenom my, že ten algoritmus má nějakou slabinu. Přijďte s nějakým matematickým problémem, o kterém vy víte, že je snadno řešitelný, ale nikdo jiný to neví a budeme ho používat, hurá. Kdybych to měl nějakým způsobem toto zapasovat do takového šenonovského pohledu, to znamená někam až k teorii informace, v podstatě tato znalost potom není nic jiného než klíč a dost neobratně vyjádřený. Jo, to znamená to, že já vím, že ten algoritmus není tak odolný, jak by měl být, je svého druhu klíčem, ať už ten klíč mám vyjádřený v podobě nějakých binárních řetězců, nebo ať už ho mám vyjádřený v podobě nějaké matematické teorie, zkrátka dobře je to klíč. My neumíme s klíči tohoto typu vůbec pracovat. To znamená, kryptolog vám není schopen říct, jak těžké je, aby někdo jiný tento klíč našel. Protože zase je to takový ten volný ring. To znamená, já vezmu algoritmus, o kterém vím, že se dá nějak přeprat a teď doufám, že na to nepřijde někdo jiný. Ale sebelepší kryptolog vám nepomůže víc, než jenom, že vás nechá v tom vašem doufání. A není to dobrý přístup, protože vy pak nejste spolehlivě schopni poznat, že k tomu prolomení v tomto smyslu, k tomu nalezení toho klíče někým, kdo ho znát neměl, vůbec došlo. A může se vám stát, že ten váš komunikační kanál bude potom kompromitován. To znamená, vy budete dostávat data, kterým v principu asi budete hodně věřit, protože si budete myslet, že pocházejí od někoho, kdo o tom odposlechu vůbec netuší. A přitom můžou pocházet od někoho, kdo buď o tom odposlechu ví, anebo je to nějaká další strana, která se do té komunikace umí dostat a cíleně vám tam bude posílat nějaké dezinformace. To znamená, na ten váš drahocenný kanál se tak sami nebudete moc spolehnout. Takže po vás zbyde akorát spálená země a užitek z toho stejně nebude. Takže abych to uzavřel, pokud odposlech z hlediska kryptologa, tak musí být přiznaný. A přiznaný tím způsobem, že ten algoritmus ne cíleně oslabíme, ale upravíme takzvaný protokol použití toho algoritmu. To znamená, ta odposlouchávající strana se zkrátka musí stát účastníkem protokolu. Chtě nechtě. Může to být, když budeme, a teď já se nechci vyjadřovat k tomu, jestli je to příjemné nebo nepříjemné. Osobně mi vůbec není příjemné, že nevládnu vlastním komunikačním zařízením, že spravuje v podstatě už dnes někdo jiný a už dnes, když se tam někdo rozhodne něco změnit, tak já proti tomu těžko můžu protestovat jinak, než že na ten telefon šlápnu a zkrátka dobře opustím tento druh komunikace jako takový. Tak muselo by to být realizováno zkrátka tím způsobem, že pokud chce například policie někoho odposlouchávat, získá tím pádem nějaká přístupová práva k jeho zařízení, nechá si tam zavést regulérně své kryptografické klíče, které jí ten kanál přístupní a tímto způsobem se k těm datům bude dostávat. Jinak to v kryptografii neumíme a tohle je něco, o čem se můžeme bavit. Na druhou stranu možná je to docela užitečný kontext, protože po takovémto druhu odposlechu zase zůstávají stopy, cílené stopy, to znamená, později se dá nějakým způsobem prověřovat, jestli ten odposlech vůbec proběhl, jestli měl proběhnout a tak dále. Takže to je prostě pěkně názor kryptologa, technologa. Děkuji za pozornost.
Děkujeme za technologický pohled. Myslím, že se k němu ještě také dostaneme. Jsou tady různé technologie a buzzwordy, které slibují, že třeba i ty problémy kolem oslabování algoritmů vyřeší určitým kompromisem. Ale teď bych dal slovo ještě určitě datovému novináři Českého rozhlasu Honzovi Cibulkovi, aby nám řekl svůj pohled na snahy o prolamování šifrování. Dobrý den, já děkuji za slovo. Já na rozdíl od všech tady předřečníků jsem naopak jako velmi rád, že už tady všichni hovořili, protože já nebudu muset zabrušovat ani do práva, ani do té technologické stránky, na což ani jedno nejsem odborník. Já budu vlastně mluvit jenom o poměrně úzkém prostoru, kde se šifrování používá, realizuje a kde my ho používáme jako novináři, a to je ochrana novinářského zdroje. Protože my jsme se tady bavili o tom, že vlastně velmi rychle ta debata sklouzla k takovým těm tradičním stálicím, který se objevují vždycky, to znamená terorismus, dětská pornografie, nějaký grooming dětí na internetu a podobné věci, to znamená, řeknu, kriminalita toho nejzávažnějšího charakteru, který vlastně nikdo nemůže ani jako nějak rozumně namítat, že by se tady neměla postihovat. Nicméně úplně nám odpadají jaksi ty důvody, proč my vlastně to šifrování nasazujeme z těch dobrých důvodů. Právě ta ochrana zdroje si myslím, že je jeden z nich a tam je důležitý si říct, že tam neexistuje a bohužel tam je ta debata trošku binární, protože tam neexistuje žádný, řeknu, jako ta rozumná míra, kdy tam tedy ten stát nebo někoho pustit nebo ne. A to z toho prostého důvodu, že tím adresátem té ochrany zdroje jsou právě orgány státu primárně. V zákoně je uvedeno, že tedy novinář jaksi má možnost odmítnout, identifikovat ten svůj zdroj a vydat informaci, která by k jeho identifikaci vedla, a to právě orgánům činným v trestním řízení, případně i justici. Je to nějaká forma, jako řeknu, sebeomezení, kterou ten stát sám na sebe si ušil, právě proto, aby umožňoval nějakou svobodnou výměnu informací, která může vést jaksi k nápravě vad, který ten stát reálně může mít. Z toho důvodu my tedy jaksi tam máme nástroj, který vlastně umožňuje tedy opravdu před tím státem něco v uvozovkách 100% skryt. Ten nástroj není absolutní, je vlastně oslabený tím, že my ho můžeme jako novináři nebo případně naše zdroje se na to právo můžou spolehnout jenom do té míry, v jaké my jsme schopni si ho vlastně sami obhájit. Na rozdíl od advokátního tajemství, jehož prolomení je nějakým způsobem upravené, ale zároveň je v uvozovkách absolutní, to znamená orgány činné v trestním řízení, pokud jaksi nemají to povolení, tak se nemůžou snažit advokátní tajemství prolomit, tak tohle to u toho novinářského v uvozovkách tajemství neplatí. My vlastně máme jen to, co si sami jsme schopni uhájit, my nejsme povinni sdělit. Na druhou stranu, pokud orgán, a teď už to může být orgán vyšetřující, může to být rozvědka, se do té naší komunikace dostane vlastně libovolnými prostředky, které zákon připouští, tak jak si to má. A my se následně nemůžeme dovolávat nějaké zákonné ochrany v tom smyslu, jakože, ale neměli jste se o to pokoušet. Oni se o to můžou pokoušet a co my jako novináři si nejsme schopni uhájit, to zkrátka nemáme. Já o tom mluvím trošku jako my novináři, co si nejsme schopni uhájit. Ale ta ochrana zdroje je závazek vůči tomu zdroji, který nám ty informace poskytuje. To primárně není ochrana nás jako novinářů, stejně tak jako advokátní tajemství není ochrana primárně advokátů, je to ochrana jejich klientů. Teď my se dostáváme vlastně do situace, kdy ve chvíli, kdy bude existovat nějaký nástroj a klidně řeknu jako neplošný, výběrový, legislativně zakotvený, soudem kontrolovaný nebo nějakým způsobem kontrolovaný. Už jenom jako znalost jeho existence to novinářské tajemství oslabuje, protože novináři sami nebudou moci těm zdrojům garantovat bezpečnost té komunikace. Už jenom zkrátka z pozice té existence. Důležitý je říct, že pokud se v Česku někde probíraly otázky ochrany novinářského zdroje, tak zpravidla končily, bylo jich minimum, já vím asi o třech případech, ale vždycky ta věc končila u ústavního soudu. To znamená, že i my se tady ani vlastně nemůžeme spolehnout na ty obecné soudy, které by měly jaksi, které kontrolují třeba odposlechy, tak my jako novináři se na ně nemůžeme spolehnout v tom smyslu, že budou chránit ta práva, řeknu naše, respektive toho zdroje. Protože vlastně ty věci se dostaly k ústavnímu soudu, jednoduše řečeno zkrátka, protože ty nižší soudy selhaly v tomto směru. A už jenom ta informace, že tady selhaly a selhat v budoucnu můžou, a samozřejmě, že se to bude stávat, povede k tomu, že to je ta věc, která se nazývá jako chilling effect, že ty zdroje budou mít menší ochotu s novináři mluvit, protože se prostě zkrátka nebudou moci spolehnout na to ochranu. No a tím já se jako dostávám k tomu, že
my jako novináři a naše, řeknu, nějaká etika a často i profesní kodexy, nám vlastně i v budoucnu, pokud by se nějaké takovéhle nástroje nasadily, které umožňují, tady řeknu, selektivní zásah do té komunikace, objevily, tak nám vlastně profesní etika velí se je snažit obcházet. Což je jako velmi eticky problematická věc. Ve chvíli, kdy my budeme postavený tedy před otázku, zdali, řeknu, vyhovět zákonu, teď jo, budu jako spekulovat, dojde v budoucnu třeba k zákazu používání šifrované komunikace nebo nějaké šifrované komunikace, kde třeba není implementovaná právě ta kontrola obsahu, třeba právě z důvodu vyhledávání té dětské pornografie, tak my jako novináři vlastně budeme profesní etikou jako vedení k tomu, aby jsme tady ty nástroje nepoužívali, kde ta kontrola probíhá, naopak, aby jsme používali nástroje jiné, případně je třeba i vyvíjeli. Ono už k tomu i konec konců dochází, i my v Českém rozhlase máme nasazen nástroj, který se jmenuje Secure Drop, který je vyvinutý záměrně, naprosto otevřeně a jako přiznaně k tomu, aby neumožnil právě těm v uvozovkách zákonným adresátům nahlížet do té komunikace, to znamená typicky tajným službám nebo policii. Ten nástroj je za tímto cílem vyvinut, je za tímto cílem jako veřejně komunikován, auditován a je tady proto. Ve chvíli, kdyby se v úzovkách jeho použití stalo nelegální nebo nějaký další vývoj nelegální, tak bude samozřejmě velmi komplikovaná otázka pro nás jako novináře, jak se s tím vyrovnat, zdali ho třeba nebudeme provozovat dále, ale jenom zase využijeme jiné technické možnosti, které nám buď umožní to, že ho provozujeme nebo nějaký takový nástroj používáme, buď skrýt zase nějakou jako kryptografickým způsobem, nebo minimálně aspoň ho provozovat takovým způsobem, aby to jako vyloučilo to přímé přiřazení odpovědnosti z pohledu nějakých orgánů či jiných trestních řízení. To si myslím, že jako je otázka, která úplně adresovaná není. Samozřejmě zase objevují se nápady, dobře, tak budeme mít nějaký orgán, co to bude kontrolovat, který tam, řeknu, bude pouštět jenom ty slušné státy, jenom ty slušné orgány, nedostanou se k tomu prostě čínské rozvědky, iránské rozvědky a podobně. Jenomže stačí se podívat vlastně za naše vlastní hranice a už tam máme státy, velmi blízko, které mají v současné době jako problémy se svobodou projevu. Máme příklady z Polska, kdy policie, respektive tajné služby, používaly právě nástroje data retention k tomu, aby nějakým způsobem sledovali novináře. A ne proto, že by ty novináři páchali trestnou činnost nebo šířili dětskou pornografii. Konec konců takový příklad snad ojedinělý máme i v Česku, kdy policie, a teď to víme, nelegálně odposlouchávala a sledovala Janka Kroupu právě s cílem jako zjistit jeho novinářský zdroj. Ale zase, bylo to povolené soudem, rozhodně to není něco, co by si policie uchtila někde jako nelegálně. Policie si jako myslela, že postupuje legálně a postupuje naprosto v pořádku. A teprve ústavní soud řekl, že to bylo nezákonné. Nemluvě o tom, jak jako složitá cesta byla vlastně k tomu ústavnímu soudu a k té nápravě. To je potom už ta otázka té efektivní kontroly, která rovněž taky ani u nás pořádně nefunguje. A možná bych jenom jako věc, která mě ještě tomuhle tomu tématu napadla. My se tady bavíme o tom, že Evropská komise třeba mluví o nějaké snaze plošně kontrolovat komunikaci a už tady zaznělo, že orgány činné v trestním řízení v minulosti měly nějaké nástroje a teď vlastně tím postupem těch technologií o ně přichází. Nicméně my jsme ani nikdy v minulosti, pokud tady si jako odmyslím nějakou jako bachovskou cenzuru, tak jsme nerealizovali plošnou kontrolu třeba jako písemné komunikace poštovní. Vždycky jako to bylo cílené a ten cílený zásah nikdy nebo málo kdy začínal tím, že se začaly rozlepovat ty dopisy. Ten člověk se nejdřív musel dostat do nějakého podezření a pak už nám tady i trestní řád připouští ve chvíli, kdy ten člověk je nějakým způsobem řešen, prostě vyšetřován, tu jeho důvěrnou komunikaci, řeknu tady v té archaické písemné formě, narušit. Takže si nejsem úplně přesvědčen, že jako policie šifrováním o něco přišla tím, že jako plošně nesledujeme veškerou privátní komunikaci. Jo, jakože dětská pornografie je možno jí šířit tedy tím poskytovatelem poštovních služeb. Já prostě ty fotografie závadové můžu zabalit do obálky a poslat. Takže my se tady možná, jako přijde mi, že ta debata se možná tady v té části posouvá k tomu, že vlastně chceme jako rozšířit to sledování někam, kde jako dříve vlastně dostupné nikdy nebylo. A popravdě ani jsme, ani ty orgány činné v trestním řízení po něm nevolali z toho důvodu, že vyhodnocovat takovouhle písemnou komunikaci jednotlivě prostě nejde. Ale tady je vidět ta příležitost, že komunikujeme elektronicky, což je způsob komunikace, který je možné strojově zpracovávat a strojově jako opakovaně, automatizovaně vyhodnocovat. A tak se snažíme jako ten prostor rozšířit tady tím směrem. Ale v minulosti jsme ho neměli, protože to ani jako vlastně nebylo v silách těch příslušných orgánů jako ručně číst každému ty dopisy, i pokud by k tomu měli právní nástroj. Tak to je asi za mě takhle všechno.
Říká Honza Cibulka, datový novinář Českého rozhlasu, a o slovo se přihlásil Jakub Harašta, který k tomu chce asi něco podotknout ještě z hlediska práva. Já jenom navážu na to, co tady zaznělo. Honzo, ty jsi vlastně říkal, že policie jako kdyby o nic jako přímo nepřišla. Já jsem se tady v tomhle tom možná jako nevyjádřil úplně jasně, že my, když se podíváme na ty nástroje, které dneska máme, třeba odposlech podle paragrafu 88, tak ten má samozřejmě prostě jako je zacílený jenom na určitý typy subjektů, který prostě podnikají podle zákona o elektronických komunikacích, a ty musí tady tenhle ten legální man in the middle útok prostě na ně připravit infrastrukturu. Jo? A ve chvíli, kdy se nám komunikace přesouvá pryč tady z okruhu těch subjektů, kteří jsou povinní tuhle tu infrastrukturu mít nachystanou, tak policie se potom samozřejmě jako zužuje prostor, ve kterém je schopná jako realizovat tady tyhle ty vyšetřovací úkony. Jo? Takže já jen tak jako srovnám to herní pole, že to, co jsem říkal, jako jsem nemyslel tady směrem těch plošních opatření, ale právě využíváním té aktuální infrastruktury, která je prostě zákonem předpokládaná. Jo? Takový dodatek. Honza Cibulka evidentně nakopl debatu, mám tady další dva přihlášené, tak nejdřív dám slovo Marcelu Kolejovi. Já jsem chtěl taky reagovat vlastně na to, co bylo řečeno a co bylo právě řečeno, řekněme, v té technické části, jakým způsobem to teda vlastně jako jde realizovat, jaký je teda vlastně na to pohled kryptologa. A tady byla velmi jako zajímavá informace položená, to je to, že vlastně algoritmus je buď bezpečný, nebo není. Že se to vlastně nedá škálovat, že se nedá jako prostě koupit 20 deka bezpečnosti a to je prostě víc než 10 deka bezpečnosti a méně než 40 deka bezpečnosti. No, ve skutečnosti máme docela jako krásný příklad z minulosti, kdy se to takhle pokoušeli nějakým způsobem teda vážit na ty deka. A to je GSM, to je technologie, která je velmi široce používaná. A vlastně v 80. letech vznikla šifra, která právě stojí za komunikaci v GSM, a to je šifra, která se jmenuje A5. A při vytváření téhleté šifry byla navržena délka klíče 128 bitů. Pro kohokoliv, kdo rozumí šifrování, tak ví, že délka klíče je zásadním parametrem vlastně k tomu, jak ve výsledku ta šifra je vlastně bezpečná, protože, jak jsme už říkali, vlastně opíráme se o matematiku. A jak si zjednodušeně řečeno, čím delší je to číslo, s kterým pracuju, tak tím je potom náročnější samozřejmě prolamovat tu komunikaci tím, že se snažím vlastně spočítat to, co se zatím děje. A ta délka klíče 128 bitů byla navržena tak, aby právě ten algoritmus byl po delší dobu neprolomitelný, protože pochopitelně výkon výpočetní techniky se zvyšuje, to znamená, že vlastně postupem času ty šifry, které jsme používali, nebo algoritmy, které jsme používali v minulosti, tak třeba dneska už se považují za nebezpečné. A to nejenom z toho důvodu, že se v nich našly nějaké chyby, ale prostě i z toho důvodu, že ty výpočetní výkony se posunuly tam, že už skutečně není možné považovat za bezpečné to, co jsme považovali za bezpečné třeba před 20 lety. A vlastně v této diskuzi, v tom standardizačním tělesu nad tou šifrou, tak vlastně vznikl argument, nebo byl položen argument, že je potřeba, ale aby bezpečnostní složky vlastně dokázaly číst jako třeba tajné služby, že by měly mít možnost číst nebo odposlouchávat tu komunikaci, a vlastně Spojeným královstvím bylo navrženo, že by ta šifra měla být dlouhá jenom 48 bitů. A nakonec teda vlastně se přistalo na nějakým kompromisu 54 bitů, což bych řekl, že v té době vlastně se docela podařilo se trefit teda na nějakou hodnotu, která vlastně tenkrát znamenalo to, že ty v uvozovkách teda hodní hoši byli schopni, pokud potřebovali, tak s nějakým úsilím tedy prolomit tu šifru, zatímco teda běžného člověka ta šifra dostatečně chránila, protože ne každý měl k dispozici takové vybavení. Nicméně samozřejmě postupem času, jak si vzniklo to, že prostě ta šifra byla vyloženě nebezpečná. A to je něco,
co vlastně se v kryptologii jako nikdy nepodaří udělat správně. Skutečně ten algoritmus buď je bezpečný, anebo je nebezpečný, ale pokud se to snažíme prostě nastřelit někde, jakože to ono bude tak jako zhruba, tak se nám to velmi rychle vymkne z rukou. A navíc ta druhá věc je taková, že od té doby se samozřejmě i dost posunuly ty výkony v rukou těch jednotlivých soukromých subjektů, kdy výkon takových technologických gigantů, jako je třeba, nevím, Amazon nebo Google, tak jsou samozřejmě v obrovských řádech a nemůžeme teda spoléhat na to, že vlastně ty výpočetní výkony a ty možnosti mají jenom teda nějaké bezpečnostní složky státu, tajné služby a tak dále. Druhá věc je samozřejmě taková, že pokud má ten přístup k tomu, ty možnosti má prostě tajná služba nějakých, řekněme, v fouzovkách hodných zemí, tak se dá předpokládat, že v těch fouzovkách zlých zemích to samozřejmě na tom nebudou o nic hůř. A plus teda samozřejmě jako určit, kdo je teda ten slušný stát a kdo je ten zlej stát, je samozřejmě velmi těžké. Tady už jsme slyšeli nějaký ty příklady vlastně na útoky na svobodu slova, na novináře i vlastně kousíček za našimi hranicemi. To je jedna věc. A druhá věc, kterou jsem chtěl zmínit, a myslím, že už to bylo adresovaný v tom předchozím příspěvku, ten přístup toho, kdy ta monitorující strana je součástí toho protokolu, je samozřejmě možný. Nicméně pokud tam vlastně budou nějaké ty komunikační klíče, pomocí kterých to bude možné třeba policie, že by přistoupila k tomu, k té komunikaci a odposlouchávala, tak pochopitelně ten problém je ten, že ty kriminálníci se prostě přesunou někam jinam, kde tyhle ty možnosti prostě zavedené tím zprostředkovatelem nejsou. A konec konců dneska se úplně jednoduše můžeme bavit o komunikačních protokolech, které fungují peer-to-peer, to znamená, ty dvě strany vlastně nepotřebují ani prostředníka, šifruje se na obou koncích a jak si tenhle ten celý princip tím pádem naprosto padá, protože prostě ti, kdo skutečně potřebují, aby se do té komunikace nikdo nedostal, protože tam chtějí páchat nějakou nelegální aktivitu, tak to prostě udělají a někoho se na to nebudou ptát. Přihlásil se o slovo Tomáš Rosa, kryptolog, který k tomu asi chce ještě dodat něco technického. A já pak mám možná ještě k té technické stránce taky jednu otázku. Tak Tomáši, máte slovo. Děkuji. Pokusím se v krátkosti reagovat myšlenkami, které mi víří hlavou, když tady poslouchám všechny ty zajímavé názory. První věc je, že z mého hlediska dost kolísá, a asi nejenom ta naše debata, ale patrně i v rámci EU, je ta diskuze od velmi obecného nástroje robustního pro kohokoliv až k možnosti vykonávat takovou tu běžnou policejní operativu. A tam bych se k tomu rád vyjádřil, že si myslím, že tam spíš jako se dostáváme do toho luštění a využívání nějakých neplánovaných slabin. Já jsem to předtím deklasoval, že z toho obecného robustního pohledu to není něco, na co bych se chtěl spoléhat. Na druhou stranu zase si myslím, a snad jsem to i naznačil předtím, že to je něco, co by ta policie určitě používat mohla a snad i měla. A dodám osobní zkušenost v praxe, kdy se mě mám tedy kamaráda, ale on už tu živnost pověsil na hřebík, který dělal pro pražskou kriminálku forenzní analýzy a já jsem se úplně řečeno divil, že do té doby policie nebyla schopná dělat ty analýzy, co dělá on. Ne, že bych chtěl jakkoliv podceňovat jeho schopnosti, ale ten kolega prostě udělal to, že nakoupil příslušné nástroje a potom to doma téměř v kuchyni s prominutím sekal jak Baťa cvičky, teď myslím forenzní analýzy notebooků, počítačů, telefonů, všeho možného. A já jsem si říkal, no, do prtínka, tohle to není o tom, že ta policie by něco nemohla dělat principiálně. Jo? Tam jde o to, že prostě z nějakého důvodu si nebyla schopná tuhle tu kompetenci vytvořit a jestli je v kriminalistickém ústavu, když se nechci někoho dotknout, prostě parta lidí, kteří si myslí, že to furt bude fungovat jako zlatý sedmdesátky a odposlech v telekomunikační ústředně, tak prostě nebude. Potřeba se naučit něco nového, přátelé. A v okamžiku, kdy se to naučí, tak ta data přijdou. To zase jako tak špatně na tom tady v tom pavěrkování nejsme. Takže to je jedna věc. Druhá věc je potom, co se týče té robustnější kontroly zařízení koncových. Skoro jsem ani nemyslel, že by to musela být vždycky invaze do toho protokolu, když samozřejmě tam možná je.
Já jsem to tam potom zapomněl zmínit, ale myslím si, že tohle by byl například dost slušný hřebík do rakve probíhající digitalizace, protože ta současná digitalizace s něčím takovým, jako jsou extra odposlechové strany, v těch protokolech vůbec nepočítá. To znamená, to by nás určitě trošku zabolelo, kdybychom to začali znovu navrhovat jinak. Na druhou stranu, ono jde spíš o to, kdo kontroluje celou tu platformu. On, kolega Kolaja, hezky řekl, že aplikace může být bezpečná, jo, ale ta aplikace vám neběží ve vzduchu a ta aplikace vždycky běží na nějakém telefonu, který si koupíte v krámu. A když se na to tak podíváte, tak dneska existuje pár velkých firm, které ten váš telefon jedna nebo druhá, někdy i více najednou prakticky plně ovládají. A tam prakticky by se ten člověk potom dostal do stavu, že nemá možnost používat tu bezpečnou platformu jako takovou. To se dostáváme do nějaké éry hacking týmu a podobně. To znamená, já se bojím toho, jinými slovy, že se to udělat dá, jo? Že se to dá udělat tak, že se tomu neunikne, pokud se nevrátíte k poštovním holubům. A teď jenom otázka, jestli to chceme dělat nebo ne. A když už uvidíme, že to je nevyhnutelné, tak to aspoň dělat tak, aby potom zůstávaly jasné stopy. To je takový ten můj postoj. Děkuji za to. Já na to ještě, Tomáši, možná navážu jedním dotazem a to je, ten se taky týká vlastně té technické stránky, protože asi před 3 lety jsem četl návrh 2 zaměstnanců britských tajných služeb, kteří právě říkali, že není potřeba pro ty cílené odposlechy prolamovat to end-to-end šifrování, ale že by jim právě stačilo, kdyby provozovatelé těch služeb je přidávali do těch konverzací jako takové utajené jaksi účastníky těch konverzací, říkali tomu exceptional access, a že by vlastně v tu chvíli by jim to takto úplně stačilo. Jak vy se třeba na tenhle nápad díváte právě z hlediska kryptologa, z hlediska bezpečnosti těch aplikací a vůbec nějaké reálnosti takového postupu? Tak teď budu mluvit opravdu čistě jako kryptolog. Nechám stranou, co si o tom myslím z hlediska morálky, etiky a práva a všeho toho. Podotýkám, že to není nic dobrého samozřejmě. Z hlediska kryptologie je to opravdu jediná cesta, která je možná. A pokud se to tak technicky navrhne, tak ten protokol je jaksi v tomhletom případě bez jakéhokoliv soucitu s uživatelem. Jo? To je neživá věc a to se bude chovat tak, jak vy ji naprogramujete. A vícestranné protokoly v kryptografii máme a umíme to udělat bezpečně v tom smyslu, že se k těm datům dostane opravdu jenom ten, kdo se k ním dostat má. Víc bych potom apeloval na to, aby to nebyla takováhle partizánština, že se tam někdo dostane jakoby na kamarádské slovo, ale aby to skutečně ten protokol byl tak navržený, aby potom zůstával nějaký auditní záznam, aby se později právě dalo vyšetřovat, jestli to bylo oprávněné nebo ne. Děkuju. Hlásí se o slovo Honza Cibulka, chtěl nějak reagovat? Já jsem jenom chtěl podotknout, že asi je třeba si říct, že tady ty snahy, když se bavíme o těch snahách komise, tak jdou jako proti jiným snahám, o které se Evropská unie snaží. Jo? My pokud se budeme bavit o tom, že tady třeba budeme chtít právě tu trojstranou komunikaci zavést, tak aby to nějakým způsobem spolehlivě fungovalo, tak my budeme potřebovat, aby ti poskytovatelé těch komunikačních služeb byly do značné míry monopolní. Což je věc, proti který se vlastně teď jako zase snažíme z druhé strany bojovat, že se snažíme nějakým způsobem rozbíjet monopol těch největších jako poskytovatelů digitálních technologií a služeb. Ale my vlastně budeme potřebovat ten monopol, aby jsme byli schopni tady to prosadit. Protože jinak není nic jednoduššího, než následně tady si navrhnout aplikaci, která prostě tady ten systém obsahovat nebude a tu následně jako doručit prostě jejím uživatelům. A podobně, stejně tak jako se na jedné straně vlastně teď snažíme chránit whistleblowery, že očekáme, až přijmeme i naši národní legislativu, tak na druhé straně my jako se tady bavíme o tom, jestli z druhé strany je opět jako nezačít zase jako prolamovat tu jejich ochranu. Protože ta ochrana, ano, jakože z velké části, tak jak je postavená z Evropské unie, tak primárně cílí na whistleblowery, který budou oznamovat ekonomickou kriminalitu uvnitř vlastních firem. Jinými slovy, budou donášet proti svým firmám na stát. Už se tam moc nemyslí na úředníky, kteří budou chtít v úzovkách donášet veřejnosti na své nadřízené. Ale pokud se jako shodneme na tom, že i tady ti lidé tedy do té ochrany whistleblowerů spadají, tak potom z druhé strany jim jako nesmíme tu ochranu brát, protože jinak vlastně celá tady ta naše legislativní snaha je chránit a tady jaksi zvednout tu důvěru v to, že ten systém funguje a tedy pozbudit je k tomu, aby hlásili to neetické nebo nelegální chování, tak padne v ní več. Díky. Marcel Kula, já se ještě hlásím.
Já bych ještě doplnil k tomu, vlastně skutečně ano, jde o to, že pokud vlastně budeme mít nějaký systematický přístup, to znamená, že budeme mít vícestranné protokoly, které umožní jaksi přiznaně těm orgánům činným v trestním řízení, tajným službám a tak dále, přistupovat k té komunikaci, tak pochopitelně se potom spoléháme na toho poskytovatele, že to skutečně implementuje. A i kdyby to bylo nařízeno zákonem, tak samozřejmě zase vracíme se k tomu, že kriminálníky úplně nezastaví to, že zákonem je něco nařízené a skutečně jako je možné použít i protokoly, které jsou peer-to-peer, to znamená, že vlastně žádného prostředníka nemají. A ano, samozřejmě ty aplikace nevisí ve vzduchoprázdnu, potřebují nějaké koncové zařízení, ať už je to mobilní telefon nebo počítač, které zase opět teda můžeme jít o jednu úroveň dál a říct, dobře, výrobci těchto zařízení tak mají povinnost teda tam do toho implementovat teda nějaká zadní vrátka, nějaké backdoory. Tak si abstrahuji od toho, že si myslím, že vůbec tenhle ten přístup teda nevede k ničemu dobrému, protože se prostě to králičí norou dostáváme dál a dál a dál a dál a vlastně jsme žádný problém nevyřešili. Spíš přinášíme problémy pro běžné občany, kterých se to dotýká. Tak opět z technického hlediska není problém pro ty kriminálníky, aby prostě použili nějaké jiné zařízení. I kdyby si ho ve výsledku měli sami vyvinout a navrhnout, tak vlastně ten přístup k technologiím a k vývoji technologií je dneska poměrně jednoduchý, takže jako na to nepotřebujete prostě firmu velikosti Intel. Jo, na to prostě jako existují, že jo, na internetu různé technologie, které můžete pospojovat a prostě udělat z toho zařízení. Možná to nebude tak krásný telefon, tak jak vypadá dneska, když to vypadne z fabriky, ale prostě technicky bude možnost s tím dělat vlastně to, co ten uživatel chce, protože on má v ruce to zařízení a to zařízení je jeho vlastnictvím, s kterým on si teda jako bude dělat, co chce a žádný vlastně zákony tohohle toho typu s tím vůbec nic neudělají, takže opakuju, vlastně to dopadne jenom na ty běžný občany, kteří jsou nevinní. Děkuju. Máme první dotazy na aplikaci Slido. Připomínám, že můžete se ptát i během toho, co my tady povídáme a my pak ty dotazy tady přečteme. Já přečtu jeden, je trošku obecnější, ale týká se i toho dnešního tématu. Co říkáte na přenášení pravomocí státu na soukromé subjekty? Mazání obsahu nebo vyhledávání pornografie? Tak, chce se někdo k dotazu vyjádřit? Myslím, že je to asi myšleno právě v kontextu, tedy tady u nás, toho našeho tématu, v kontextu právě toho vyhledávání pornografie, nějakého automatického vyhledávání, třeba v komunikacích. Tak, takových zvednutých rukou tady vidím. Tak, Zdeněk Kučera. Děkuju, Davide. Tak samozřejmě ta diskuze o tom, do jaké míry je nutné přenášet tu odpovědnost na soukromé subjekty, je tady dlouhodobě. Ty soukromé subjekty jsou v pozici jakýchsi nevinných zprostředkovatelů. Nicméně je třeba si uvědomit, že stát není schopen technicky ani organizačně garantovat naplňování toho účelu. A proto tady asi není jiná cesta, než zavázat právě soukromé subjekty. Ostatně, když se podíváme do offlineu, tak celá řada pravidel v tom offlineu pro ty soukromé subjekty platí tak jako tak. A je to zkrátka něco, na co si musíme zvyknout. Když já jsem si registroval první e-mail v roce 1995, tak, což už si uvědomuji, že strašně dávno, tak tehdy ta regulace v oblasti internetu nebyla veškerá žádná. Pak se objevily ty první vlaštovky ve Spojených státech amerických. My jsme postupně tady v Evropě přebírali ty nástroje. A tudíž ano, ta cesta je daná správným směrem, nicméně je zapotřebí, aby
aby ta odpovědnost těch subjektů, které, na které tu povinnost budeme přenášet, tak byla vždycky omezená. A to je první věc. A druhá věc, a to je to, co jsem už říkal v tom prvním příspěvku, to je to, co mi chybí, aby když ten soukromý subjekt omezí nějakým způsobem subjekt jiný, tak aby ten omezený subjekt měl dostatečnou možnost minimálně v té rovině informační, případně v té rovině možnosti domoci se svých práv, respektive využít informací, které byly zadrženy, které byly znepřístupněny v nějakém případném civilním řízení. A my tu odpovědnost, respektive to přenášení odpovědnosti postupné, vidíme hodně v tom civilním právu, v oblasti odpovědnosti poskytovatelů služby informační společnosti. A my vidíme ty tendence, že se neustále té odpovědnosti přenáší více a více, ale je to zkrátka od té doby, co byla implementována ta evropská směrnice, to už je tuším nějakých 20 let, inspirována právě tou americkou právní úpravou. A teď, když se podíváme na ty legislativní nástroje, které jsou projednávány nebo už jsou implementovány v Evropské unii, tak se na ty poskytovatele toho valí mnohem víc a víc. Ale je to něco, na co si budeme muset zvyknout, protože skutečně ten stát tady tu možnost nemá. A tím poměrně dobrým příkladem může být třeba oblast online gamblingu. Stát se dlouhodobě snaží potírat tuhle činnost, která je v oblasti toho těch nelegálních služeb, to znamená, snaží se potírat ty služby, které podnikají prostřednictvím internetu v České republice nelegálně. No a šel postupně. Začal tím, že omezil jejich marketing v zákoně o reklamě, založením objektivní odpovědnosti ve vztahu k těm subjektům, které tu informaci nebo to reklamní sdělení šíří. A pokračoval dál v zákoně o hazardních hrách, kde řekl, no pokud nějaký poskytovatel připojení umožňuje, aby jeho prostřednictvím jsme se k tomu obsahu dostali, no tak mu ukládáme povinnost, pokud se objeví ta stránka v tom seznamu vedeném ministerstvem financí, aby k tomu přistupování nedocházelo, aby zamezil tomu přistupování. No a to je byť se tady v České republice proti tomu dlouhodobě brojilo, samozřejmě ta legislativní úprava není ideální, ale vidíme, že to je obecná tendence a objevuje se nejenom v gamblingu, ale i v jiných sektorech napříč státy Evropské unie. No a samozřejmě obdobné tendence se potom logicky projevují i v oblasti toho veřejného práva, v oblasti přenášení odpovědnosti i na straně monitorování té komunikace. Takže si myslím, že to je trend, který je nezadržitelný, nicméně měl by být považován těmi kautely, o kterých jsem tady hovořil. Děkuju. Tomáš Rosa chtěl také něco říct k přenášení odpovědnosti ze strany státu na soukromé firmy. Děkuji. Já jsem vlastně chtěl říct něco spíš ještě obecně k tomu přístupu monitorovat a odhalovat trestnou činnost skrzová monitorování, protože k tomu kryptologickému bodu už tady asi bylo řečeno hodně. Nicméně jako prostý matematik, který se zabývá zejména bezpečnostními modely všeho druhu, měl jsem tu čest věnovat se nemálo i epidemiologickým modelům. A zase vám můžu říct, kolegové, že si teď docela cením této diskuze, protože si myslím, že v těch bezpečnostních modelech jsme se přece jenom dostali trochu dále. Ta debata tady zdaleka není tak emocionální jako tam. Já jsem si kolikrát při přednášce dělal skóre, kolikrát jsem označen pořadí za rouškaře nebo křipičkáře a na konci jsem se aspoň snažil mít to skóre vyrovnané. To byla ta moje hra. A takže bezpečnost matematického modelování epidemiologie je někde úplně jinde, než jsme mi teď a zaplať pán Bůh za to. Ale nicméně říkám si, jestli to plošné skenování obsahu není jenom nějaká zdánlivá cesta, která tady ve skutečnosti není. Jestli si prostě nemyslíme, že nám technologie přináší nějakou možnost
kterou my chceme zuby nechty využít, ale ve skutečnosti ta možnost tady prostě nebyla a není. Protože ono to tady několikrát padlo. Jo? My jsme doteď neodhalovali trestnou činnost až na nějaké velké výjimky, skutečně nějakým plošným monitorováním. My jsme napřed získali to podezření a pak jsme po tom podezření šli. A já si myslím, že to je modus operandi, kterého je radno se držet, protože to plošné monitorování neumíme udělat dobře. A ty modely, které se toho týkají, tak jsou v oblasti detekce signálů a ty nám říkají jasně, že máme vždycky kompromis mezi falešným alarmem a falešným odmítnutím, že to je problematika, která sahá až hluboko do principu statistiky a testování hypotéz, tím nic neuděláme. A nelze obě tyto veličiny minimalizovat libovolně současně. Vždycky, když budete jednu minimalizovat hodně, to znamená, řeknete si, a já chci chytnout každého jednoho padoucha, tak vám ohromně vyskočí nahoru ty falešné alarmy. A to je něco, s čím potom prostě opravdu musíme žít. Jo. A v podstatě bychom to potom převedli na to, že to rozhodnutí o tom podezření dělá nějaký stroj, který takhle náhodně označí 20% lidí za podezřelé. A co teď s tím budeme dělat? Jo, takže ono je, a to, že to potom přenášíme na bedra těch poskytovatelů, už je jenom ten přirozený důsledek toho, že tohle prostě nikdo neupočítá. Jak ten objem dat, který se musí proskenovat, tak potom zpracování těch hlášení, protože to také musí někdo vyhodnotit, ta hlášení. Jo, vlastně myslím si, že bychom se mohli podívat třeba na historii Echelonu, který NSA budovala. A myslím si, že dneska ho úplně tak nepoužívají, jak si představovali, protože je to přesně jako, jak se říká, pozor na ta tajná přání, mohla by se nám splnit. No, oni si tak moc přáli mít všechna data pod kontrolou a být na každém jednom datovém toku, až zjistili, že to je vlastně cesta do pekel. Takže to je moje poznámka k tomu. Děkuji. Děkuju. S tím asi Marcel Kolaja, který se taky přihlásil o slovo, bude souhlasit. No, já jsem říkal už v tom svém úvodním příspěvku, že jestliže hledáme jehlu v kupce sena, tak nám úplně nepomůže, když přidáme seno. A to si myslím, že je ten příměr právě, který popisuje, co teďka bylo právě řečeno panem Rosou, trošičku odbornějším způsobem. Já se tady na tenhle ten dotaz chci podívat trochu z toho legislativního pohledu a trošičku to rozdělit. Vlastně pokud se bavíme o soukromé komunikaci, tak to si myslím, že už jsme docela probrali, jsem celkem jasně řekl, že to považuji za disproporční. Prostě ten přínos masivního jaksi vyhledávání v soukromé komunikaci je minimální. Naopak tam ty negativní efekty na celou společnost jsou tam poměrně velké. Co se týče potom veřejné komunikace, tak ta 20 let stará směrnice, co byla zmiňovaná, tak to je směrnice o elektronickém obchodu, e-commerce directive, která vlastně dneska prochází revizí. Prochází revizí, ne že by se si novelizovala ta směrnice jako taková, ta směrnice prostě bude nahrazena jinými nařízeními. Hlavně je to tedy nařízení, které se jmenuje Akt o digitálních službách, anglicky Digital Services Act, kterému já se také věnuji. Já jsem stínový zpravodaj ve výboru pro kulturu a vzdělávání tady pro tohleto nařízení. A tam já bych to ještě rozdělil teda, nebo já bych řekl, co je zásadní o té vlastně původní směrnici, směrnice o elektronickém obchodu, která platí dneska, tak ta nastavila ty pravidla takovým způsobem, že vlastně tam jsou nějaké zásadní principy, které ta směrnice drží. A to je jeden z těch hlavních principů, tam je takzvaný zákaz zavedení povinnosti obecného monitoringu. Co to znamená v češtině? To znamená to, že členské země nemůžou legislativou nařídit poskytovatelům, aby monitorovali veškerý obsah plošně, aby monitorovali obsah jejich uživatelů na platformách. To znamená, že vlastně neexistuje možnost současně legislativně říct, že ty seš provozovatel tady téhleté služby, já nevím, sociální síť a ty musíš monitorovat všechno, co na té síti je. Taková možnost není. Legislativně.
Myslím si, že tenhle ten princip je naprosto správný a měli bychom ho zachovat a myslím si, že to bude taky samozřejmě jeden z těch bodů právě debaty nad tím novým nařízením, nad aktem o digitálních službách. A z toho vyplývá taky vlastně, jako jakým způsobem může nebo nemůže být to přenášení pravomocí státu, tak jak byl položen vlastně ten dotaz, jak je může nebo nemůže být prováděno. Pokud ten princip zůstane zachován, tak vlastně bychom se neměli nikdy dostat do stavu, že by ta platforma měla mít povinnost prostě jako hlídat, co tam ty jejich uživatelé dělají. Nicméně v rámci toho nařízení by měl vzniknout mechanismus, který já podporuji, který se jmenuje anglicky Notice and Action. Ten mechanismus se do češtiny překládá jako jsem to zapomněl, on to má takový hodně divný překlad, ale víceméně to znamená oznámení toho, že vlastně tam je třeba nějaký nelegální obsah a potom akci ze strany toho poskytovatele. Já tady v tomhle jaksi držím ten názor takový, že je velmi těžké pro toho poskytovatele samozřejmě posoudit do úplných detailů, co je a co není nelegální obsah. A samozřejmě jako u některého typu, jako dětská pornografie, tak by to mělo být teoreticky velmi evidentní už na začátku. Na druhou stranu, pokud se budeme bavit o spoustě jiných typů obsahu, jako já nevím, projevů nenávisti, které samozřejmě jako můžou mít různé jaksi barevné škály, kde tady jako určit přesně ta hranice a tady už jste tu hranici překročili a tohle bylo nelegálně, tohle není, nebo například posuzování teda komu teda vlastně patří nějaká autorská práva k nějakému dílu, jestli je možno nebo není možno ho sdílet a tak dále, tak tam samozřejmě se dostáváme do nějaké oblasti, kde jaksi dělat z toho subjektu soudce je velmi problematický. A v každém případě by měl ten rámec toho notice and action zajišťovat nějakých jako brzd a protivah, kdy vlastně ten člověk, který jehož obsah je nahlášen, tak by se měl mít možnost efektivně bránit proti tomu, že třeba je nahlášen jeho obsah a ten obsah třeba je legální, i když si tam nahlašující protistrana to nemyslí. A já si myslím, že by bylo mnohem efektivnější zefektivizovat a modernizovat naše soudy v tom smyslu, aby dokázali jaksi rutině posuzovat ten obsah, který je nahlášený, než vlastně stavět do role toho provozovatele těch služeb v té rovině, že oni by se stali prostě takovými soudci a potom vlastně by ten člověk měl možnost nějakého přezkumu až vlastně v následující instanci, který by pravděpodobně asi trval docela dlouho, a což zrovna, já nevím, třeba u těch sociálních sítí je docela problematický, protože tam ten obsah často má takovou, řekněme, jako relevantnost poměrně třeba krátkou. Takže to je asi tak ode mě k tomu přenášení pravomocí státu na soukromí subjekty, ale samozřejmě je to, jak bylo řečeno, je to určitý trend, který teď v tuto chvíli je na stole a musíme se s tím nějakým způsobem popasovat. Než dám ještě teď slovo Zdeňku Kučerovi, který se hlásí o slovo, tak přišel na slajdou ještě dotaz, nebo spíš podotek teď k vystoupení pana Koleji. Zákaz plošného monitorování je i v autorskoprávní směrnici a zároveň tam je povinnost zabránit nahrání nelegálního obsahu, což nelze dělat jinak. Tedy otazník tam není, ale je to spíš podotek k tomu, co jste teď takhle říkal. Tak nevím, jestli na to chcete ještě krátce reagovat. Ne, tak já bych jenom řekl, že Piráti kritizovali tu směrnici a tohleto opatření v té směrnici už úplně od začátku. To je ten nešťastný článek 17, kde vlastně Polsko podalo vlastně žalobu k Evropskému soudnímu dvoru na tenhle ten článek. To řízení stále ještě není ukončené, i když ta směrnice už by měla vyjít
nebo řekněme, blíží se termín, kdy ta směrnice musí být implementována členskými zeměmi, což je velmi problematický. Asi těžko k tomu jako říct něco jiného, než to, že si myslím, že prostě tenhle ten princip je špatný. Já jsem jenom ještě chtěl říct k tomu předchozímu, to jsem zapomněl, a to je to, že bychom si v těchto debatách vždycky měli uvědomit, že ne vždycky odstranění obsahu je prostě nějaké jako ultimátní řešení toho třeba společenského problému. Že vždycky je potřeba, aby ty orgány činné v trestním řízení šly ve výsledku vždycky po tom původním činu. Jestli se bavíme například o dětské pornografii, tak tím největším problémem, o kterým se bavíme, je právě to zneužívání dětí. A to se odstraněním obsahu jako takovým nevyřeší. Vždycky je potřeba jít po tom původci toho nelegálního činu, v tomhle případě teda velmi odporném zneužívání dětí. Zdeněk Kučera se tedy ještě hlásil o slovo. Tak já jenom několik stručných poznámek. Samozřejmě to, co říkal pan Kolaja ohledně toho plošného monitorování toho obsahu nebo i komunikace, protože že ten charakter těch poskytovatelů, o kterých se bavíme, nejsou jenom ti, kteří provozují nějaké cloudy a jsou u nich uloženy fotografie, videa a nějaké soubory, ale jsou to samozřejmě i poskytovatelé telekomunikačních služeb. Takže se jedná i o monitorování té komunikace jako takové. Tak to plošné monitorování samozřejmě je otázka, zda by vůbec prošlo tím testem, o kterém jsem mluvil na začátku toho příspěvku. A já se obávám, že zatím jsem neviděl dostatečně silné argumenty, že by tomu tak bylo. Takže tady souhlasím plně s panem Kolajou, že ten princip je špatný. Ta novela, respektive ten nový právní předpis, který je připraven Evropskou unii, tak tady měl přijít mnohem dříve, protože spousta z těch poskytovatelů tady dlouhodobě žije v jakési nejistotě. Každý soud v členském státě to rozhoduje trošku jinak. Německé soudy jsou konzervativnější. České soudy rozhodují jeden případ už asi 6 let, a abychom se dobrali k nějaké odpovědi, jak vlastně tu původní regulaci, respektive tu původní směrnici, kterou máme implementovanou v českém právním předpise zákoně 480, jaký máme vykládat. A to, co teď máme na stole na úrovni Evropské unie, tak je inspirováno tím, co ve Spojených státech kodifikovali už asi před 25 lety, z části, ne tedy úplně, ale z části. A je to něco, co je dobře, že přichází, ale přichází poměrně pozdě. A doufejme tedy, že se tam neobjeví ty příliš intruzivní návrhy. Nicméně, ta moje druhá poznámka směřuje tam, že je třeba vnímat, že kromě této obecné povinnosti, protože to je obecná povinnost, respektive to obezení od obecné odpovědnosti z občanského zákoníku, tak tady máme partikulární úpravy, které v řadě případů ten požadavek toho monitoringu v sobě již obsahují. Vy jste tady zmínil jeden z nich v oblasti toho autorského práva a velmi rád vždycky používám takový ten německý Netzwerk Durchsetzungsgesetz, to je strašně krokolomný název, což je v Německu vydaný právní předpis, který ukládá provozovatelům sociálních sítí s určitým thresholdem v počtu uživatelů, aby monitorovali ten obsah a v případě zjevně závadného obsahu jej odstranili v poměrně drakonických lhůtách. A já to tady říkám z hlediska té legislativní techniky a těch podmínek, které v tom předpise jsou, ale s ohledem na to, že skutečně se tady objevují iniciativy, které jsou partikulární. Často jsou to iniciativy týkající se nějakých sektorů, velmi často tendenční. V Polsku byly diskuze týkající se takového anti-Uber zákona a podobně. Často je to autorské právo, které právě jdou tou neblahou cestou té přílišné šíře toho monitoringu a přílišných povinností vůči těm nevinným poskytovatelům. A to si myslím, že je třeba důsledně monitorovat a důsledně se proti těmto snahám vymezovat, pokud u nich neproběhne ten test, o kterém jsem tady mluvil v tom svém prvním příspěvku.
Děkuji. Pánové, kdybych to měl trošičku zjednodušit a shrnout, jak mi ta dnešní debata vyplývá, nebo co mi z ní vyplývá, tak jestli to dobře chápu, tak vlastně všeobecně se shodujete na tom, že na algoritmy by se šahat nemělo, že nějaké oslabování, obecné oslabování šifrování a šifrovacích algoritmů nedává smysl, protože tam jsou další rizika, která převažují asi ty přínosy, které by to přineslo. A jestli tomu dobře rozumím, tak víceméně tedy odkazujete bezpečnostní složky, tajné služby na to třeba hledání právě těch exploitů v těch službách, které chtějí nějakým způsobem odposlouchávat nebo něco podobného. Chápu to správně, nebo jaké tedy řešení vlastně opravdu navrhujete v tom základním problému, v té základní otázce, jestli tedy, nebo jak tedy mají bezpečnostní složky postupovat v tom novém světě. Já jsem teď třeba, když se dotknu toho tématu filtrování nebo filtrování dětské pornografie, tak hodně čtu teď o takzvaném homoformním šifrování, což má být možnost, jak si přistupovat a pracovat s tím šifrovaným obsahem bez toho, že by ten dotyčný, kdo s ním pracuje, měl k němu vlastně přímý přístup. Ten algoritmus pak má dát nějaký šifrovaný výsledek, který má přečíst zase pouze jenom držitel toho privátního klíče k tomu šifrovanému obsahu. Je tohle třeba cesta, jak by tenhle problém se mohl dát technicky vyřešit? Obrátím se samozřejmě s touhle otázkou nejdříve na Tomáše Rosu. Děkuji za zajímavou otázku. To takzvané homomorfní šifrování, čili zjednodušeně řečeno transformace zachovávající nějaké algebraické operace, které potom lze provést i nad tím šifrovým textem, je téma v kryptologii poměrně staré. Docela zajímavé je, že já, když jsem s tím oborem začínal, tak tyto vlastnosti byly obvykle považovány jasně za slabinu algoritmu, to znamená, já jsem ještě taková ta stará škola vychovaná v tom, abychom homomorfizmy naopak potírali, kde se dá, a teď se homomorfizmy zase dostávají do popředí, tak tady jenom vidíte, že i ten obor se sám vyvíjí. Nicméně, vy jste řekli jednu důležitou věc, tu transformaci sice můžete provést i nad šifrovým textem, nicméně ten výsledek zůstává dál zašifrovaný. Takže otázka, jestli by to pomohlo nějakému automatickému skenu odhalit dětskou pornografii, protože ten výsledek by vlastně zůstal zašifrován. Takže já jako uživatel takového nechutného obsahu bych jenom dostal ten oficiální štítek, jakože tohle je dětská pornografie. Já předpokládám, že bych to asi věděl, kdybych si to tam zašifroval. Takže řekněme, takhle mohl, samozřejmě, jako je to složitý terén a už jenom i tady ta zvednutá jako ruka by mohla mít nějaký efekt. Jo? To znamená, vlastně by to mohlo mít takový výchovný efekt, jako pozor, velký bratr o tobě ví a zkus se podívat po zralejších partnerkách. Jo? Takže ano, něco by to udělat mohlo, ale neumožnilo by to vytěžit ta data ven. Děkuji. Děkuju, tak tady asi zase trochu možná slepá ulička, aspoň tady z pohledu kryptologa. Jak tedy vyřešit ten rozpor? Máme opravdu nechat bezpečnostní složky pouze na hledání exploitů a chyb v řešení těch poskytovatelů služeb? Zeptám se každého z vás, teď se hlásí Marcel Kolaja, tak máte slovo. K tomu homomorfnímu šifrování, já si myslím, že vlastně to, kam směřoval ten dotaz, bylo, že by vlastně technicky umožňovalo například, ale že tak mě opravte jako odborník na problematiku, pane Roso, ale podle mě jakoby ten dotaz byl víceméně ve smyslu, jestliže budeme používat homomorfní šifrování, tak potom bude možný nad tím šifrovaným textem dělat nějaké operace, jako například ho zahešovat, a vlastně jako vypadne nám z toho nějaký hash, který můžeme porovnat s hashem třeba obrázku, o kterým víme, že je dětská pornografie, a tím pádem takhle vlastně nad zašifrovaným textem zjišťovat, jestli se jedná o jaksi známý akt dětské pornografie. Což z mého pohledu by
asi určitým způsobem takhle využít šlo. Na druhou stranu to má samozřejmě určitá úskalí. Jedno je samozřejmě v tom, že zase fungovalo by to pouze tam, kde to homomorfní šifrování je používané, a tam, kde by používané nebylo, to znamená, jako ti, kdo skutečně by chtěli zůstat být skrytí, tak by ho nepoužili, tak by samozřejmě tyhle ty metody v tu chvíli vlastně nefungovaly. To je asi největší úskalí toho, co tady vidím. A jaksi druhá věc je, že samozřejmě ty aktivity, o kterých já jsem tady, nebo iniciativy Evropské komise třeba, o kterých já jsem tady mluvil, tak ty jdou mnohem dál vlastně za jaksi obsah, který vlastně není znám a dochází k nějaké analýze toho třeba umělou inteligencí, která vyhodnocuje, jestli se jedná nebo nejedná o dětskou pornografii, kde tady si myslím, že by to homomorfní šifrování úplně moc nepomohlo. Druhá věc, co jsem se tak bavil s odborníky, tak mi bylo řečeno, že homomorfní šifrování stále je něco, co je jakási hudba budoucnosti a v dnešní době není produkčně použitelné. Ale říkám, určitě mě opravte, pokud se mýlím, sám se rád něco přiučím. Potom tam byla druhá otázka, to vlastně, jak by teda ta policie vlastně měla postupovat. A já si myslím, že to vlastně jako není úplně nějaké novum. Ono skutečně jako policie nemůže teda zůstat v těch fonzovkách, které bylo řečeno v 70. letech, kdy prostě si připojí magnetofon k patřičné lince, ale musí používat nějaké sofistikovanější metody, ale ty sofistikovanější metody vlastně jako existovaly vždycky. Že? Jak si nemůžeme si myslet, že všechno se vyřeší od stolu tím, že někde zmáčknu nějaký tlačítko a uvidím šifrovanou komunikaci, ale prostě bude třeba jenom potřeba jít do terénu a jak si zajistit nějaké důkazy mimo to, že teda se budu dívat na nějaký proud jedniček a nul, ale prostě budu se snažit ty důkazy zajistit i jiným způsobem. A pochopitelně kompromitace zařízení, které ten člověk používá, je jedna z možností, a to jak teda jaksi kompromitovat to zařízení online. Ale ta kompromitace samozřejmě může probíhat i právě v tom fyzickém světě. Řekněme, že když se podaří například, já nevím, vyměnit klávesnici, která najednou bude teda logovat, co se tam mačká za tlačítka a odešle to někam jinam, tak pochopitelně potom ten orgán činný v trestním řízení jak si získává informace úplně mimo ten šifrovaný kanál. Je to samozřejmě něco, co já tady teďka spíš tak provádím takový nějaký brainstorming toho, co se dá dělat. Já si myslím, že ty orgány činné v trestním řízení by měly mnohem víc si být vědomi, kde ty jejich hranice jsou a kde nejsou a co teda možné je a co možné není prakticky provést a co je možné a co není možné provést legálně. Určitě je to na nějakou debatu teda o právním rámci, která je teda ale spíš na úrovni skutečně národní a ne evropské, takže to není ani úplně problematika, kterou já přímo se věnuji, ale myslím si, že jakoby soustředit se na to, že by měli mít orgány činné v trestním řízení jaksi jakousi systematickou možnost sledovat ten proud jedniček a nul a z toho teda jako něco odvodit, protože budou mít nějaký speciální přístup do toho, tak si myslím, že to není ten směr, který bychom se měli ubírat. Díky. Tomáš Rosa se ještě přihlásil k homomorfnímu šifrování s nějakou poznámkou. Já si dovolím na to reagovat. Děkuju za tak zajímavé podněty. Já tady zase už cítím, že homomorfní šifrování se stává úspěšně dalším buzzwordem. Asi se tomu nedá vyhnout. Možná, že tady bychom potřebovali třeba, kdyby tady byla zakázaná homosexualita, tak bychom potřebovali třeba homofobní šifrování, že ten obsah by vůbec zašifrovat nešel. A k tomu homomorfnímu, pořád tam musíte nějakým způsobem vybřednout z toho problému, že ten výsledek zůstává zašifrovaný. Jo? Z toho vám homomorfní šifrování nepomůže. Třeba RSA má takzvaný multiplikativní homomorfismus, a pokud tam nebude žádné další kódování, což se jako dělá právě proto, aby se ten multiplikativní homomorfismus rozbil,
tak vy, pokud já bych zašifroval dva šifrové texty, dva otevřené texty a dávám ty příslušné dva šifrové texty, tak vy jste schopen jejich vynásobením spočítat něco, co by odpovídalo šifrovému textu součinu těch dvou otevřených textů. Ale nijak vás to neposune samo o sobě dál k tomu, abyste věděl, co tam vlastně je. Prostě jenom budete běhat po světě a budete říkat, hele, on zašifroval tahle dvě čísla a já jsem teďka zašifroval jejich součin. Sice pořád nevím, co ten součin je, ale tady je zašifrovaný. Takže on ten, jako asi by to možná šlo použít, pokud by se tam právě vymysleli nějaké ty další klíče, aby existovala šance, jak se k tomu výsledku potom nějakým jaksi objektivním způsobem dobrat. A toto půjde jenom přes nějaký klíč. A na druhou stranu možná, že ten homomorfní přístup si tady nezaslouží úplně takovou pozornost. My máme v kryptografii spoustu dalších zajímavých protokolů a možná bych vás spíš navezl na protokoly typu MPC, to jsou multiparty computation, kdy právě vy dopředu dáte stranám klíče, které dovolí udělat nějaké matematické operace s tím zašifrovaným obsahem, ale s tím, že třeba potom ty výsledky jsou těm lidem k dispozici. Jo, to znamená, zase už se dostáváme k tomu, co jsem říkal na začátku, ono, když se tam má někdo dostat, tak to půjde jedině přiznaně a jedině přes nějaké klíče. Nicméně máme i protokoly, které umí v těch klíčích trošku potom už řídit, k čemu se dostanete a k čemu ne. Tam už jakoby ta, těch 20 deka, 10 deka docela umíme. Jo, to znamená, já můžu někomu dát klíč právě k tomu, že je schopen s tím šifrovým textem udělat jenom nějakou operaci a získat ten výsledek, ale víc nic. Jo, to znamená, tam bychom se někam mohli potom s tímhletím zaměřit. No a co bych ještě rád okomentoval, tak vůbec jestli těm orgánům příslušným nechat jenom ty takzvané exploity, nebo jestli jim tu cestu nějakým způsobem víc umést. Já říkám, pokud bych měl vytvořit něco robustního, tak exploity samozřejmě nejsou něco, na co se dá vsadit. Ale na druhou stranu ono se s nimi dá dojít poměrně daleko, jako jo. Uvědomme si, že třeba snad se o tom smí mluvit, tak aspoň v případě 2G sítí, ta takzvaná Agáta, čili odposlechový systém, ona nakonec všechny ty prolomitelné algoritmy, které jsou prolomitelné, ty A5, nejenom díky tomu, že mají krátký klíč, ale díky tomu, že jsou i špatně navržené, ať už úmyslně nebo neumyslně, to už dneska nikdo nezjistí. Tak ona ta Agáta prostě zapíná takzvanou A5/0, což znamená, že řekne mobilnímu telefonu, nešifruj prosím tě vůbec. Jo, to znamená tímhle tím způsobem je to potom ověřeno a ošetřeno. A já mám tohleto vyzkoušeno, že tohleto se dá udělat i s posledním iPhonem. Dá se mu říct, nešifruj vůbec a on prostě nebude šifrovat určité základnové stanice. A je to hotovo. Ale to je ten takzvaný klasický exploit, který tady prostě je a který je potřeba se samozřejmě naučit využít. To znamená, musím pochopit, kde je, musím si k tomu získat techniku a musím se tu techniku naučit používat. Když se tady běžné orgány obracejí ke zpravodajským službám a závidí jim, co všechno ty zpravodajské služby umí, myslíte, že to je proto, že oni tam mají někde kámen mudrců, ze kterého těží Bůh ví jaké informace? Ne, oni prostě nejsou líní se to naučit a to je celé. Takže já bych ten exploitový přístup tak nezatracoval. Říká Tomáš Rosa. Hlásí se Honza Cibulka, tak jak to vidíš s tím, jaké nástroje by tady mohly bezpečnostní složky používat, když jim tedy zatrhneme jakékoliv nabourávání algoritmů a podobně? No, já k tomu mám dvě věci. Jednak tady padly ty slova o jako nějakém analyzování signálu, který mi úplně neukážou, co bylo obsahem té komunikace, ale v úvozovkách mě navedou tím směrem, jako kam se to ubíralo a že je to tady jaksi ta zvednutá ruka těm porušovatelům zákona, aby tak nečinili. Nejsem si jistý, jestli vždycky tady ta zvednutá ruka je právě žádoucí, třeba právě ve vztahu ke komunikaci těch zdrojů a novinářů. Jo? Už samotná ta zvednutá ruka vlastně tu věc maří, když stát říká a já se na tebe ve finále dostanu a jak si ti zatrhnu prostě tu v uvozovkách protistátní činnost, které ty se chystáš. To je jedna věc. A druhá věc, co se týče těch exploitů, tak my jsme viděli v minulosti jich jako, že jo, úspěšný užití, asi teď ten nejznámější je Encrochat, kdy policie tedy jaksi prolomila nějakou zabezpečenou síť a následně toho využila, ale tam je důležitý si říct, že i ve chvíli, kdy ta služba ten exploit jako objeví, tak to následně není jako free for all, že v tu chvíli
sílu může nasadit vůči jako veškeré trestné činnosti. Protože my nejenom, že tedy trestnou činnost tak si škálujeme podle její nebezpečnosti a podle toho ji trestáme, ale zároveň tu nebezpečnost odvozujeme i vůči tomu, jaké vyšetřovací prostředky jako vůči ní používáme. To znamená, že neodposloucháváme drobné příležitostné kapesní krádeže. Zloděje, jo? Nebo jako něco podobného. A myslím si, že to je právě věc, která se u toho Encrochatu trošku stala, že jako cílem bylo dostat se tady k těm, řeknu, velkým dealerům drog a pornografům a podobně, ale následně ve chvíli, kdy ta bezpečnostní složka už se k té komunikaci dostala, tak to prostě použila k tomu, aby jako odhalila lidi, kteří nakupují drogy pro vlastní potřebu a vůči kterým by nikdy žádný soud jako takové nasazení operativní činnosti prostě nikdy neschválil. Takže na tohle je trošku jako potřeba si dávat jako pozor u těch exploitů, že to, co dřív ta elektronická, jako ta komunikace, která nebyla elektronická, neumožňovala, bylo to hromadné zpracování. Ale teď my ve chvíli, kdy objevíme exploit, tak vlastně ho můžeme nasadit plošně, jako technicky nám nic nebrání. Ale je otázka, jako, že to potřebujeme kontrolovat, protože to asi nechceme dělat. Děkuju. Tak a zbývají nám dva právníci. Vyzvu nejdřív Zdeňka Kučeru. Jak to tedy vidíte vy? Jaké nástroje by bezpečnostní složky měly získat? A možná, když zopakuju otázku, kterou tady na začátku říkal Tomáš Vymazal, může trestní řízení v budoucnu fungovat a existovat bez toho, že by právě vyšetřovatelé policie měli přístup k nějaké prolomené šifrované komunikaci? Já myslím, že na tu otázku ta odpověď je jednoznačně ne. A nicméně všechno musí být na základě poměřeno na základě všech těch principů, které jsme tady mluvili. Princip proporcionality je ten základní a můj předřečník kolega Cibulka to tady vystihl poměrně dobře. To znamená, využívání těch nástrojů musí být vždycky přiměřené k charakteru té trestné činnosti a jejich využívání musí být limitováno pouze směrem k té trestné činnosti a nesmí potom přesahovat do nějakých dalších typů řízení. To znamená, tady za mě ta odpověď tedy je ne, ale. A víc asi nechám na kolegovi Haraštovi, který je v téhle oblasti mnohem větší specialista. Děkuju. Jakub Harašta, specialista, tedy má slovo. Já možná jako navážu na to, co říkal Zdeněk, a trošku to jako překlopím, jakože ono samozřejmě jako trestní řízení může existovat i bez těchto těch nástrojů. Otázka potom je, v jaké kvalitě, jestli s tím budeme spokojeni. Protože to je jako to, na čem se jako my teď jako musíme jako zlomit a o čem se musíme rozhodnout, jak budeme pokračovat dál. Protože pokud ten vývoj budeme ignorovat a nepřijmeme prostě potřebné opatření, nebudeme se o tom bavit, jakým způsobem to nasadit, aby to bylo transparentní, aby to dávalo smysl, aby jsme zabránili nějakému přelití do té méně závažné trestné činnosti, o které mluvil za Cibulka a tak dále, tak nám zůstane v ruce nějaký skelet toho trestního řízení, které jako nebude fungovat tak, jak bychom chtěli a jak bychom měli chtít. Pokud k něčemu takovému dospějeme, tak potom jako očekávám, že naprosto jednoznačně jako vystoupí, řekněme, jako politici, legislativci a tak dále a řeknou, tohle nás nezajímalo dost na to, aby jsme proto přijali legislativu, rozhodli jsme se to neřešit a takové bylo jako naše vědomé rozhodnutí. Jo? Já si myslím, že s takovýmhle prohlášením by byl velký problém hned na několika úrovních, protože prostě vyšetřování trestné činnosti je legitimní cíl pro narušování důvěrnosti komunikace. To znamená, nějaký nástroj musí vzniknout, nějaké postupy musí vzniknout, pokud chceme udržet nějaký standard trestání, postihování trestné činnosti. K tomu je ale potřeba říct B, a to je jako konstantní argumentační faul ze strany prostě státu a teď v současné době ze strany Evropské unie v té nové úpravě. To není otázka jenom terorismu a dětské pornografie. To je takový univerzální právní kýč, protože s tím si nikdo nedovolí prostě nesouhlasit, protože každý chce bojovat s terorismem a s dětskou pornografií, ale je prostě potřeba řešit, jakým způsobem zabránit tomu přelití. Takže my k tomu samozřejmě musíme mít nástroje jako regulace. Vždycky to musí povolovat soud a ne automaticky jako odposlechy, ale fakticky to musí přezkoumávat.
To je otázka, jakým způsobem nastavit mechanismy v justici. To nespraví to, že si vytvořím nový paragraf. My ty paragrafy třeba v případě odposlechu máme. Oni jenom nefungují v té justici tak, jak bychom si představovali. Takže zase je to širší problém. Další věc, která do toho bude vstupovat, a to tady říkal doktor Rosa, že ty nástroje si ty silové složky v úvozovkách prostě nějakým způsobem opatří a tak dále. A jedním z účinných nástrojů regulace je třeba to, že tyhle ty nástroje a jejich používání je samozřejmě drahý. Takže my bychom neměli dávat jako tímhle směrem maximální rozpočet, ať si dělají, co chtějí, ale měli bychom je nějakou rozpočtovou kázní prostě stimulovat k tomu, aby to využívali jenom pro tu nejzávažnější kriminalitu a aby si dobře rozmysleli, kdy to použijí. Takže to není o tom, že přijdeme a přijmeme prostě nějaký teď s prominutím kus papíru, jako, který přijde z Evropské unie v tomhletom slova smyslu. Protože to neřeší ten problém. Ten přístup musí být národní, což tady říkal pan Kolaja. Ten přístup musí vycházet ze znalosti toho prostředí. To znamená, musí do toho mluvit Česká advokátní komora, musí do toho mluvit soudci, protože ti s tím budou nějakým způsobem pracovat v uvozovkách do určité míry. A není to o tom všechno nebo nic. Není to o tom dělat nebo nedělat. Pokud chceme udržet standard prostě vyšetřovacích schopností policie České republiky anebo prostě zpravodajské činnosti, tak ty nástroje musí vzniknout. A na druhé straně je tady to, co říkal Honza Sibulka, my musíme zajistit, že se nám to nezačne přelévat jinam. Jo. Takže vlastně nakonec jsme všichni jako trošičku přihodili něco dovnitř, protože ono to je jako vysoce komplexní problematika a to, že řeknu šmírování, byť to samozřejmě tu jako diskuzi k tomu převážně politickou nějakým způsobem rámuje, tak to je jako extrémní zjednodušení. A pan Kolaja se usmívá, já jsem teďka nemyslel úplně jako ten váš začátek, protože vy jste to pak zase do nějakého prostě kontextu, ale to je to, bez čeho my se prostě neobejdeme. To je jako problém, který se řeší na několika úrovních a není to jenom dělat nebo nedělat. Já jsem se zbytečně rozváčil nakonec, pardon. To je, myslím, úplně v pořádku, ale můžete mi teda zkusit jenom říct, protože já jsem opravdu měl pocit celé té debaty, že se bavíme o tom, že tady opravdu algoritmy a šifrování neprolamovat, nedělat tam žádná zadní vrátka a podobné věci a že vlastně se bavíme teď tady hlavně o tom, že by policie mohla využívat nějaké exploity, což už asi může dnes, tam asi žádný zásadní problém není, nebo je, protože to se opravdu děje, tedy... No. V zahraničí jako, rozhodně nevím, jak u nás. Ale jako co tedy, jaké tedy nástroje za vás by policie a tajné služby měly mít tedy možnost využívat, když tedy ne to prolamování, šifrování obecné? No jako za mě třeba jako to obecné prolamování, šifrování, to znamená využívání exploitů, který se v současné době nejspíš děje, což jako všichni tak nějak tušíme, ale otevřeně se o tom jako moc nemluví, tak se děje podle aktuálního trestního řádu. Což jako já nevím, ale pokud se podívám na ustanovení paragraf 88, 88 a 158d, jakýkoliv tady z těchto těch vyšetřovacích ustanovení, tak představím si tam využití exploitu? Ne. Tím pádem se ten předpis musí změnit, protože musí tady být jako dostatečná právní jistota, aby jsme věděli, co je možný. To, že v současné době neaktivita zákonodárce dotlačila orgány činné v trestním řízení k tomu, aby si svoje postupy standardizovaly prostřednictvím stanoviska nejvyššího státního zastupitelství a tak dále. To jsou nástroje, které jdou jako mimo standardní legislativu a ta legislativa se musí přizpůsobit. Já vždycky, jako když se bavíme o elektronických důkazech na právnické fakultě, tak studentům zdůrazňuju, že náš trestní řád byl přijat v době, kdy Adolf Eichmann čekal na trest smrti v izraelském vězení. Jo, to není jako chvilka a jakkoliv proběhly novely, tak s těmi novelami se jako velmi šetří a třeba náš trestní řád v současné době prostě nekřičí. Tady je ustanovení, který mi umožňuje používat exploit. Jo, prostě pořád jako trestně právní nástroje jsou teda to kladivo, který stát má. To není prostě měkčená rukavice nebo něco takového, opravdu kladivo. Takže v tuhletu chvíli já bych jako občan, jako právník, jako prostě zákonodárce, kdokoliv, měl mít zájem na tom, aby ten předpis byl přizpůsoben moderní situaci a aby tam nějaký ustanovení křičelo exploit a tady je mechanismus. Protože slívání dohromady různých nástrojů obecnými postupy podle paragrafu 158d, kdy k tomu dostoupí, jako
dospíváme extenzivním výkladem, je za mě velmi špatně, protože i když to ten soudce dostane na stůl, tak tam musí svítit ten paragraf, o kterým všichni víme, že se použije 10x za rok. Ne ten, který tam ten soudce vidí prostě 100x za měsíc, protože nařizuje odposlechy, protože nařizuje sledování osob a věcí. Jo? I tohle, jakým způsobem to komunikujeme třeba dovnitř té justice, i tohle je jako naprosto zásadní aspekt toho, jak to bude a jak to může fungovat. Dobře, děkuji za upřesnění. Myslím, že teď už tomu rozumím. Pánové, čas pro naši debatu se naplnil. Pokud nemáte, a máme tady ještě jednoho přihlášeného tedy, tak Tomáš Rosa zareagoval ještě dřív, než jsem řekl, pokud nemáte nějakou zásadní věc nakonec, kterou byste chtěli říct, tak ji řekněte, tak už ji rovnou říká. Máte slovo. Já moc děkuji. Já s dovolením nebudu reagovat konkrétně na nic, co tady bylo řečeno, protože si nechci uzurpovat to příslovečné poslední slovo, to rád nechám vám. Jenom jsem zacítil potřebu trošku říct, co je to ten exploit, protože nás třeba sledují diváci, kteří si teď říkají, že dobře, tak on řekl, že oslabovat algoritmy ne, ale je tady ten tajemný exploit, tak toto je. Tak bych jenom chtěl říct, že takhle se v té oblasti kryptografie a bezpečnostních technologií označuje jakýkoliv postup zneužití nějaké slabiny. Jo, takže není to nic démonického, mohli bychom říkat zneužití slabiny, ale protože to je dlouhé a protože všude na konferencích se tomu říká exploity, tak tomu říkáme exploity. To jsem chtěl dodat. Ano, to se možná omlouvám, myslím, že ten pojem jsem sem zanesl já, tak děkuju za vysvětlení i pro méně technicky znalé naše diváky. Pánové, díky moc, byla to zajímavá debata, jsem zvědavý, co si z ní Tomáš Vymazal odnese a jaký bude komunikovat tedy zástupcům tajných služeb a bezpečnostních složek, pokud nás tedy sami nesledovali. Děkuju datovému novináři Českého rozhlasu Janu Cibulkovi, Jakubovi Haraštovi z Ústavu práva a technologií Masarykovy univerzity v Brně, Marcelu Kolajovi, místopředsedovi Evropského parlamentu za Českou pirátskou stranu, kryptologovi Tomáši Rosovi a advokátovi Zdeňku Kučerovi. Díky moc a budu se těšit při nějaké další debatě zase naslyšenou a naviděnou. Už osobně doufám.